Tak krásný večer nám všem. Já nejsem moc řečník, takže předám rovnou slovo, ale z kraje chci všechny vás srdečně přivítat a jsem ráda, že jsme se sem nakonec všichni vešli. Možná tak 10 lidí ještě bylo. Příště vemte další 10. Jo. A vítám srdečně Pierre Lachaise, děkuju, že přijel. A pana vydavatele Milana Buchtu. A předávám tímto slovo a vám krásný večer. Děkuji. Tak asi než se pustíme do nějakého zpracovávání, opracování, obrábění a vybrušování, tak já bych dal slovo Milanovi, který vydává ty moje knihy. A teď nevím, jestli bude mluvit o těch knihách nebo o něčem jiným, ale... Tričko bychom mohli jako... Je jediný na světě. Den svatého Ignora. A tady jsou takový ozubený kolečka, což připomíná mě slavný výrok jednoho ještě umělce za komunismu, který nějak si přebíral nějakou cenu od Gustava Husáka. A při té příležitosti chtěl skromně jako umenšit tu roli těch umělců v té společnosti. A řekl konec konců, my umělci jsme pouze drobným zrnkem písku, perfektním soukolí systému. Tak doufám, že budeme taky takhle fungovat. To tričko jenom tak, když jsme u toho, tak to právě natiskla na zkoušku, tak nějak v takové euforii, taková šikovná ženská, která právě vydává knihy, tiskne ty knihy naše. Já je vydávám, nebo jak se to říká, já nevím, ale ona je fyzicky natiskne. Mně se na tom totiž líbí, že ona je do toho nadšenec, takže když potom jsem bral poslední dávky knih, tak mě tady toto ukázala, ukázala mi k tomu tašky, protože říkala, v čem dáváte těm lidem ty knihy, v čem si to odnáší. A donesla mi takový taštičky a taky Den svatého Ignora na tom. Ne, tam bude napsaný mám. Jo, mám Den svatého Ignora. A pěkná plátěná, tak jsem si říkal, to je dobrý. Tak na 3-4 lahváče by se to dalo používat. Takže takový přesně, co člověk potřebuje, když jde domů. A mně se na tom totiž líbí, že tady se povedlo s tou vydavatelkou, která moc není nikde jakoby vidět, že jo, ona se tak jako schovává, ale baví to, není o ní moc slyšet, tak takhle nějakým způsobem na YouTube zdravím, že ona na to tak jako kouká občas. Tak jenom bych chtěl říct, že je radost vydávat knihy u někoho, koho ty knihy i baví. Jo, že netiskne, neschání, že by tiskla kde co, ale tiskne prostě něco, co jí baví. A říkala, že to se mně hrozně líbilo, že když se tam tiskne Pierre, tak ženský, že se na to úplně klepou. Ona vlastně nějak pochází z Turnova, mají tam tiskárnu takovou, je to víceméně taková rodinná záležitost, jo, prostě. Ty lidi se tam dlouhodobě znají, že jo, nejsou to takový ty korporátní věci, kdy to tam lítá zleva doprava, ale ty lidi se znají. A říká, oni mě to brali z rotačky, jak to vyjíždělo ještě. Jo, když to bylo, když se vydával ta cesta konkrétně, tak to si brali normálně domů, křídový papír a rozstříhávali si to, že jo, ty metrový archy, že jo, ty veliký. Takže už to četli, ještě to ani nebylo seřezaný. To se mně hrozně líbí, no, že to vlastně vychází v té partě lidí, že to prostě někdo to napíše, baví ho to po sobě i číst. To já pořád budu opakovat, to je neuvěřitelné, to se moc neděje. Mně se dokonce líbí to, že on to po sobě čte několikrát poctivě, jo? A přepracovává to, jo? Jako ten mistr, který kove ten meč, jo? Už kove dlouho, jo? Překládá ho různě, pak se na něj podívá vlastně zase na slunci a zase ho ještě, už je hotový, že jo? A zase ho nějakým způsobem předělá, protože není úplně spokojený. A až je úplně spokojený, tak to někam vydá, že jo? Mě hrozně potěšilo třeba, když mám mluvit o těch knihách, že už se na to občas, na to moje kecání, že jo, jak jsem si vždycky říkal, co vlastně člověk může o těch knihách říkat, tak mě potěšilo, že mi jeden chlapík říkal, já úplně jsem s napětím už teďko očekávám, říká, dřív jsem tě přeskakoval a teď už si to vyhledávám zpětně, protože nechápu, jak to, že po každý o těch samých knihách říkáš úplně něco jiného. Tak oni to jsou takový blbosti, jo, ale aspoň máte takovou tu předkapelu, že jo. A já jenom chci říct jednu věc, jo. Já jsem dneska sečetl knihy, udělal jsem inventuru. A to musím říct do té kamery a doufám, už to nekupujte. Protože my už nemáme skoro cestu. Tam je tak na 14 dní
cesta a je pryč. A přitom jsme to měli naplánovaný, takže se na jaře bude tisknout v klidu. Nekupujte to už, vydržte chvilku, protože nebude teď, že jo. A kamarádka mě říká, no jo, ale to je průser, když nebudou ty cesty, co budete dělat? A já jsem říkal, hele, to je jako za socialismu toaletní papír. Jak jsme se na něj pak těšili, že jo, když se sehnal. Do té doby rudý právo. No. A takže si říkám, jo, to je super, protože ty knihy, to není tak, že by člověk spekuloval, ale my jsme jich prostě měli opravdu mraky, jo, fakt toho byly palety. No jo, ale pak najednou něco řekne tadyhle PR, že jo, lidem, teď oni to začnou sledovat a najednou zjistí, že když to přečtou, takže že to nějaký efekt má a začnou kupovat jako blázni, že jo. A když jsem potom někde neopatrně řekl, že tu žlutou knížku by si měl přečíst každý Čech, no tak oni si všichni začali kupovat, že jo. To je blbý, no. Takže teď už ne, teď odvolávám. A co bych teda chtěl vyzdvihnout z těch knih, jo. Já jsem je ještě ani nevybalil, vidíte to, jak já jsem, jsme se tady zabrali do hovoru. Já to tak pomalu budu vybalovat, ale jednu věc si teď vezmu, jo. A to je do ruky, protože se mě hodně teď se probouzejí chlapy. My když jsme začínali s těma přednáškama, tak chlapy byli třeba jeden, jo, nebo dva. Teď je chlapů víc a je super. Já jsem si říkal, dneska jsem nebyl ve vaně. To je průser, to je docela. Ale přesto, aspoň řeknu teď něco dneska zase chlapům, jo. Ta psychologie souhlasu, to totiž je přesně, jsem si říkal, to je potrava pro ty chlapy, jo. Protože ženský jsou ty příběhovky takový, že jo, oni chtějí takovou tu, ty zápletky, ty intriky a takový, a jak ona, co ona si o tom myslí a takhle. Jak on zareagoval, to je hrozný. Co si to jako, už trošku, jsem se splet nebo trefil? No, a říkal jsem si, to je, co to jako je, když vlastně ten román, ten Den svatýho Ignora, který je tak notoricky známý, už tričko už má svoje, že jo? Tak jsem si říkal, o tom už povídat nebudu, ale ta psychologie souhlasu je taková opomíjená trošku, každý se jí bojí. A já jsem si říkal, to je vlastně ta potrava, ale pro tu mysl. A protože já jsem teď zažil pár takových jako zážitků s lidma, kteří upozorňují na to, že ta mysl je u nás příliš akcelerovaná a že díky ty mysli zmatený si přivodíme ty nemoci. Že ty jsou jenom v té hlavě. Že si pořád něco myslíme. A co je hodně zajímavé, u spousty lidí teď funguje taková věc, kdy já jsem třeba řekl, hele, ale tady já rád mluvím o tom bludu, jo. Tady já ho mám nejvíc načtený, jo, protože ty ostatní věci jsou pro mě poměrně těžký, takže já to jako střebávám postupně. Zajímalo tě to, co se tě týká. Přesně, přesně. Nechci žít v bludu prostě, takže jsem v tom nejvíc ponořený. Já jsem si totiž, když už jsem to, tak já se ještě jednou odskočím. Já jsem si fakt od malička myslel, že na úřadech jsou ty nejlepší, kteří to nejlíp umí, že ve vládě by měli být, a když tam náhodou jeden je divnej, který to tolik neumí, tak se vymění za lepšího, že jo. A že všude to takhle je, že jo, řidič je ten nejlepší, co, protože to tak bylo, řidič zrovna u autobusu byl mistr, který se mnou jezdil do školy. Tak jsem si myslel, že to takhle je. A to je typický příklad bludu, nebo naivity, nebo já nevím čeho, to je jedno. Ale já jsem si fakt myslel, že ten systém takhle funguje. Tahle ta kniha je právě super v tom, že ona krmí tu mysl, ale přitom ji uvádí na pravou míru, že člověka, který je schopen nějak přemýšlet, zvyklý jet v nějakých zajetých kolích, věřit něčemu, tak najednou tady se takovou nějakou zvláštní formou, nenásilnou, což je pro Pierra super, protože všimněte si, je tý neschopnosti Pierrovi. Musím to říct do kamery. Ta neschopnost založit nějakou sektu pořádnou, následovníku nějakou, když on nemá žádný uctívače, když on by měl mít ráno přicházet, že jo, k bráně a měl by tam už tam koberečky a klanět se mu tam. Nic prostě. Nic. Zajímavý, že? No. To je taky, si myslím, dobrá vizitka konečně. No, takže on to tak v klidu napíše, poctivě, a když to v klidu začnete číst, tak znovu to musím opakovat, říkám si opakování matka moudrosti, začnete to číst a ač to není příběh nějak zvláštní, je tam ale spousta takových krátkých příběhů. Mně se hrozně líbí, jak když někdo sleduje právě ty povídání na YouTube, on občas tam dá babičku, občas tam dá kamarádku a tak. Mně se líbí, že on to tam právě do té učebnice v uvozovkách vkládá. Jo? A že to je protkaný těma příběhama.
A že vlastně ten chlap, který tohle to začne číst, tak to vezme jako potravu pro tu já nevím, jako, jak to říct, jo, pro ten rozum. Jo? Protože chlap to potřebuje mít jako nějakým způsobem zarovnaný. Potřebuje vědět, jak to funguje, že jo? Nějakým způsobem si to srovnat a zařadit sám sebe někam do tohohle světa. Pochopit i svoji úlohu, pochopit. Já teda osobně jsem z toho úplně nadšený. Je možný, že ten blud teda jako, ten mě fakt zajímá. On je... Je velmi zajímavý, že je tam jediná kresbička, že? A když si ji potom prohlídnete, tak ten blud, ta kulička, na té kostce je tam 8 vlastně takových aspektů, a ten blud je zastrčený nejdál, úplně v takovém stínu, tam někde dole, že? Vzadu. Úžasná věc. Je to fakt zajímavý. A já jsem hrozně rád, že vlastně tu cestu, která je žlutá, krásná, jednoduchá, čtivá, barevná, můžou číst i ty děti, jak říkám, od těch 13 let mám zkušenost s tím, nebo 12, že to funguje, že tam tomu sice nerozumějí, ale o to víc se ptají, že ten ignor, který je psaný univerzálně pro všecky, ale ženský jsou z něho nadšený, i když je to o chlapech, o to víc možná, že jo. A tady tohleto, ta psychologie souhlasu, já jsem si rozhodl, že dneska si vlastně takhle dotknu víc, protože mě baví v tom, že se bavíme o regulérním zkoumání té psychiky, která tady všude je, že jo, tý naší, toho, jak my vlastně fungujeme, jak přemýšlíme, jak, toho úsudku, jak si děláme názory, jak se to dá vyvracet, nebo jak na čem vlastně trváme, je až neuvěřitelný, když já sám u sebe se dívám zpětně, na čem všem jsem trval a čím to bylo jenom chatrně podloženo, jenom tím, že jsem kdysi třeba něčemu uvěřil, jenom nějaký větě, tak si říkám, zaplet pánbůh, že to někdo konečně vytáhne na světlo a pomůže to nějakým způsobem vlastně vysvětlit. Vysvětlit, jo, to vysvětlení, to světlo je krásný. Protože když už to začínám chápat i já, tak si myslím, že aspoň teda si to namlouvám. Jo. A ta druhá věc, o které jsem chtěl právě mluvit, které se právě ta psychologie souhlasu týká, od které jsem odběhl při tom vyprávění, je to, že když jsem o tom bludu vyprávěl kamarádovi, tak jsme se pustili do té debaty a začali jsme to tam probírat víc a víc, co tam jako je. Já jsem ukazoval ty kapitoly, protože on to nechtěl číst, že jo. Říká, to pro mě není, já to nepochopím. A hlavně tomu nerozumím a nezajímá mě psychologie. Tak jsme to tam probírali a najednou bylo zajímavé, že ho začalo zajímat, proč, co a jak. A já jsem mu říkal, no a proč teda se toho jako, proč se toho nezbavíš? No ne, já kdybych něco jako udělal, tak ta změna by způsobila, že já bych ale neměl svobodnou vůli, ale takže já tomu nechávám volný průběh, ale zase jako chtěl bych tu změnu, ale když ji udělám, tak už to nebyla změna jako té svobodné vůle, jo? Že se člověk zacyklí a to je vyloženě ta hlava, že jo? To může udělat jenom chlap takovouhle blbost. Jo? Takže jenom chci říct, že pokud je někdo zacyklený něčem a furt něco řeší logicky, tak si myslím, že tady totiž ne, že by dostal to rozřešení a vysvětlení, ale přejde na jinou vlnovou délku. To znamená, jako ten Albert Einstein, když si řekl, že každý problém má vždycky řešení, ale v jiné rovině, mnohem vyšší, s tím nadhledem, tak úplně tak stejně tohle to se stane. Zalezte si s tím někam, že jo? Přečtěte si něco a když tak to vraťte, když to nebude fungovat, že to, řekněte, že je to rozbitý a my si to vezmeme a dáme na to nějakou cedulku, že to nefunguje. Myslím si, že to je velký dar a já jsem hrozně rád, že se dneska můžeme dotknout další věci, která mě obecně ohromně zajímá. Promiň, a to je ten respekt. My vám dáme jiný výtisk. Jiný výtisk, no. Jestli je to rozbitý, my se stane, že ten jeden třeba nefunguje. No. Tak, je samozřejmě. Vyměníme to, no. Stanete lepší takový, nerozbitej. A mně se právě líbí na tom to, že když se teď budeme mluvit o tom respektu, respektuj sebe, respektuj tebe, je to tak, ne, to téma dneska, no. Nějak tak. Tak mně se na tom hrozně líbí to, že já jsem třeba psychologii souhlasu přišel na to, a to je poslední, s čím se chci vám pochlubit nebo podělit se, já jsem přišel na to, že nejvíc respektu se naučím ve chvíli, kdy si dám setsakra pozor, když jednám se slabšíma, menšíma bytostma, který se neumí bránit, tehdy já se učím tomu respektu jak k sobě, tak k němu. Protože
to je to, co mě nejvíc fascinuje, že čím víc já použiju toho, té citlivosti, té vnímavosti a toho respektu k těm slabším bytostem, tak tím víc se vlastně kultivuje to čistý ve mně. Jo? To ego potom může v klidu odcházet. A je hrozný, co všechno vlastně máme v sobě nashromážděné, jak se chováme právě vůči těm slabším. A myslím si, že ve chvíli, kdy se naučím chovat se vůči těm slabším, tak jsem z toho o velký kus venku. Učím se to v autě. Protože v autě dneska 4 blondýny. Jo, celkem. Oni totiž řídí specifickým způsobem. Já se vždycky dívám na toho, koho předjíždím, když se, co se jako děje, a oni jsou v pohodě úplně. Tím nemyslím všechny, jo? Ale oni většinou dostanou, já mluvím o těch, kteří jsou dokonale učesaný a mají veliký auto. A to auto oni vlastně evidentně nezvládají, že jo? Kdyby byli v menším, byli by v klidu. Takže tyhle velký auta s těma blondýnama, to je fakt jako to je případ, jo? Ale i tam se snažím se na tu chvíli vžít do toho člověka, jak to vlastně jako má on, že jo? Jsem si říkal, tak asi to jako nečet. Takhle by nemohl řídit, že jo? Nebo to čet málokrát, já nevím. Jo? No, takže myslím si, že ten respekt je něco, co tady se teprve začíná otevírat, ale myslím si taky, že je pravda, jak se už jsme se o tom vybavili s Pierrem teď nedávno, že je to cítit i na cestách, že ten respekt i mezi lidma nějaká určitý respektování i na silnicích, kde jsme anonymní, už se fakt jako zlepšuje. Jenom bych chtěl říct do té televize, nebo co to je, mám fakt radost, když někomu můžu dát ten prostor a když někomu můžu uhnout a on má radost, že může jet. Hlavně ty auta s těma 4 kroužkama. Ty spěchají, ty já pouštím jako první, že jo. Oni nepoděkují teda, jo, a to mi nevadí, jo. Je zajímavý, že čím jako ubožejší auto, tím víc se jako komunikuje, víc se mává na sebe a tak, a ty černý velký auta jsou takový, přečtěte si to, my s těma kroužkama. Tak to je takový vzkaz. Tak jo, tak to je do nového roku všechno a já bych teď poprosil Pierre, jestli by nám o tom respektu neřekl něco fakt jako už pořádný. Tak jo, děkuju za pozornost. Jo, ono nám to ruší záznam, no. Když to bude na režim letadlo, tak úplně nejlíp, no. Ono to pak nedělá ty zvuky. Tak, super. Tak se zkusíme teda nějak podívat na to téma. Nevím, jestli úplně... Já jsem se tak o tom dneska uvažoval, kudy bychom na to mohli jít. A zkusím jít rovnou vlastně k tomu jádru, řekněme, takový té otázky, která velmi často je vlastně zamlčená. A myslím si, že je nejpodstatnější. A jednou jsem se bavil s nějakým člověkem, který mi říkal, co si vlastně myslíš o svobodě a o právu člověka na svobodu. A myslím si, že bychom měli to okno, je tam taky okno vzadu, to jako proudí. Jinak asi tady, víc, jinak jestli vám to nebude vadit. Což to, ale ono jako každý člověk je vlastně 9. Nebo já vám dám možná díky, aby to na vás nešlo. Myslím, že tady jsme slušný dobrý kotlík. Jako. Takže možná jste si toho taky všimli. Velice často slyšíme a vidíme určitý názor, který říká, člověk má právo na svobodu. Dokonce nevím, jestli to nějaká ústava nemá přímo zakotvený. Jo, jako člověk má právo na svobodu. A já si říkám, že to je asi tak podobný, jako kdybychom řekli, že květina má právo na vodu. Je to úplně stejná blbost, úplně stejný nesmysl. Protože květina, který nedáte vodu, prostě umře. Myslíte si, že za váma přijde květina a bude vám říkat, já mám právo na vodu? Ne, prostě jí dáte vodu a ona žije. Tu vodu jí nedáte a ona umře. Se svobodou je to úplně stejný. Člověk nemá žádný právo na svobodu. Jestli někdo říká a dovolává se svobody, tak je to stejný, jako když se ta květina dovolává té vody. Je to prostě úplný nesmysl. Jakmile se začneme bavit o tom,
že člověk má právo na svobodu, tak už to znamená, že jsme v hajzlu. Protože člověk, květina rovná se voda, rovná se život, člověk rovná se svoboda. Jako, jestli jsem lidská bytost, tak jsem svobodná bytost. A jestli mi někdo říká, že mi dá svobodu, tak mě to nezajímá. Tak je to někdo, kdo už ke mně nepřistupuje jako partner. Jako on si myslí, že bude distributorem mojí svobody. Rozumíte? A s respektem je to úplně stejný. To je vlastně stejná věc. Buď ten respekt ve mně je, anebo ve mně není. Je to jako ta svoboda. Je ve mně respekt, tak prostě jsem schopný respektovat sebe a respektovat někoho jiného, anebo to ve mně není. A pak se toho dovolávám. Jo, pak volám, respektuj mě, říká manželka manželovi, který ji zrovna zmlátil, že jo. Proč mě nerespektuješ? Tak dostane ještě. Prostě, aby si to líp uvědomila, že jo. Takovýhle chlapík ke mně jednou přišel na terapii. Dodnes já na něj vzpomínám, protože to od těch se člověk, od těch největších debilů se člověk naučí nejvíc. Nejdřív jsem mluvil s tou manželkou, s těma monoklama, že jo. Když jsem doporučil, ať volí jde od toho manžela. Ona to udělala, problém začal mít manžel, do té doby měla problém jenom ona, že jo. Najednou měl problém i manžel, takže přišel, sednul se tam do toho křesla a řekl, víš, že je můj největší problém, já říkám, to by mě fakt zajímalo. Jsem prostě nejlepší. Jo, jako těch poruch, kterým můžeme podléhat, je prostě ohromné množství. A samozřejmě v tom je ta duše velmi kreativní, ta mysl je velmi tvořivá. V tom, jak vytvoří problém, jak na něm ulpí a jak následně ho potom žije. A tak jsem si říkal, že bych dneska to téma vlastně otevřel dvěma příběhy, protože jsem si to říkal, jak to ten Milan řekl, že jako v té psychologii souhlasu, že jsou ty příběhy, které těm ženám můžou něco přinést, ale zároveň jsou tam ty úvahy nebo ty, řekněme to, vysvětlování, které zase může zajímat ty muže. Že si myslím, že to je jako pro muže i pro ženy, jo? Že žena protrpí to vysvětlování, než se konečně dostane k tomu příběhu, který jí to jako materializuje, a muž teda protrpí ten příběh, protože ho zajímá to vysvětlení, jako který z toho plyne. Takže já myslím, že to může uspokojit oba tábory. A tak jsem si řekl, že bych nejdřív vlastně tady vám přiblížil dva takové příběhy, dvě takové historky, který si myslím, že nějak s tím souvisí, s tím respektem. Asi nejdřív řeknu takovou tu, o který si myslím, že je taková běžnější, že to je jako běžnější případ. Mám dva kamarády, oni nejsou to zaměstnanci, jsou to OSVČ, a pronajali si benzínovou pumpu od chlapíka, který má takový řetězec benzínových pump po republice. Oni nějak měli dojem, že by mohli mít jako dobrý jako vejvár, dokonce kvůli tomu prodali byt, aby mohli jako zaplatit ten pronájem, takový ten vstupní kapitál. Pronajali si tu pumpu a pak teprve začali zjišťovat, jako do čeho to vlastně vlezli, jo? Do jakého chomoutu to strčili hlavu. Takže zjistili, že ten chlapík, který mu to patří, jednak jim dává podmínky, které jsou skutečně velmi, ani bych tomu neřekl, ponižující, jsou prostě směšný. A ještě navrch k tomu, protože to je jeho majetek, ty benzinové pumpy, on takhle po nich jako jezdí, přepadá ty pumpy takovou namátkovou kontrolou a hrozně rád uděluje pokuty, jo, že třeba přijde do té pumpy svojí, kterou pronajal jim, že jo, pan nájemník, pan majitel, tady je ten nájemník. Tady je prostě koště a koště samozřejmě má svoje konkrétní místo na té pumpě. Pokud s ním někdo zrovna nezametá, potom se koště může pohybovat po prostoru, ale jinak koště má svůj domov. Takže ten pan přijde, koště je tam upřený vedle dveří, protože ta paní, co s ním zametala, ještě řešila něco jiného, takže nemohla hned běžet do domečku koštěte, ale mezi tím prostě někomu jako pomáhala prostě s něčím, takže to tam opřela, v tu chvíli přijde ten chlap, uvidí prostě, jak to, že moje koště není v domečku, když s ním zrovna nikdo nezametá, 20 000 pokuta.
A já, když se s nima potkávám, tak velmi, velice často slyším, zejména od té, oni jsou manželé, od té ženy, takový ty jako lamentace, na což v Čechách člověk je celkem zvyklý, že se tady lamentuje. Ale když už toho je třeba fakt hodně, tak někdy řeknu třeba, a dokonce i ten její muž pak říká, nemohli bychom se bavit o něčem jiném, přece jenom tohle je práce. Pojďte teďka si povídat jako o něčem veselějším. A ona řekne, ano, ano, to určitě uděláme. Jo, a to jsem ještě si vzpomněla, že on ještě, jo, a zase se to vrátí zpátky k těm lamentacím. A teď si představte, jo, a ještě to musím trochu přiblížit, jo, protože já jsem toho člověka jednou viděl. On si pro tyhle svoje, ono se jim nedá říkat zaměstnanci, ale myslím, že by byl dobrý termín vazalové. Jo, jsou to jeho vazalové. A on si tyhle vazaly každý rok vždycky svolává na takovou schůzi, takovou jakoby rekapitulační, kdy končí ten rok. A on jim nalejvá do mozku prostě ty svoje takové jako moudrosti. A on si objednal představení Čtyři dohody. Takže jsme na lávce hráli představení Čtyři dohody, to je vždycky výborný, když je, já se vždycky strašně těším na představení Čtyři dohody, když si to objedná nějaká firma. Jo. Protože tam nikdy nevíte, kdo bude sedět v hledišti. Když to je normální jako představení, tak tam přijdou lidi, kteří přišli na to představení. Jo. Ale tak, tady to tak nemusí nutně být. Prostě je to firma. Jeden z nejlepších momentů byl, kdy jsme téměř to vypadalo, že to představení nedohrajeme. Protože jsme nastoupili, já mi začal říkat něco o tom představení, a najednou z toho hlediště takový, jasně, to víš, že jo. Takže jsme chtěli říct, že ti Toltékové mají určitý specifický pohled na svět. No, tak jo, tak čekáme, jaký pohled? Zhruba asi po 10 minutách. Jarda říká, no, ještě se nám to nikdy nestalo, ale vypadá to, že to představení asi zastavíme. Že asi nebudeme pokračovat dál. Ku podivu, na to trochu zareagovali a nechali nás to teda dohrát. A já jsem, ale celou tu dobu ta vibrace byla tak šílená, že já jsem na konci přišel takhle jako dopředu a říkám, já nejsem zvyklý při tomhle představení vůbec hovořit. Takhle jako byla jejich reakce. A já říkám, já jsem vám chtěl říct jedinou věc, otroctví je stav ducha. A já řekl, k tomu není co dodat. A představte si, byli to takový ty lidi, kteří vám taky asi možná někdy telefonujou. Jo, s tou skvělou nabídkou. Takže to byli oni, jo. A nám pak říkali ty lidi z té lávky, že my jsme ještě vyžrali v podstatě smetánku, jo. Protože oni je tam pak měli do 5 do rána. A říkali, to oni už stáli na těch barových puntech, prostě nohama taky točili to pivo, jako. Opravdu, jako ty to ze sebe teda jako potřebovali dostat, jako hodně toho ze sebe asi potřebovali dostat. Takže já jsem vždycky napnutý, jo. Pak jsem byl hodně napnutý, tohle jsme nevěděli dopředu, co to bude za týpky, jo. Ale jednou nám někdo říká, hele, bacha, dneska tam bude těch lidí jenom 150, a normálně je asi dvojnásobek těch lidí. Dneska bude lidí jenom 150, protože hraje pro bohatou firmu, která si to takhle zaplatila, že jich tam bude málo. A my říkáme, co to je za firmu? To jsou klienti banky Rothschild. Banka Rothschild, jako to taky existuje, no jo, existuje, budete se tomu dělit. Prej základní vklad je 20 milionů. Jo, nebaví se s váma, dokud takhle nepoložíte 20 milionů jako na ten barový pult a potom vám tam otevřou teprve konto. Takže bylo jasný, že ty lidi, kteří tam budou sedět v tom sále, každý z nich základní vklad má teda těch 20 milionů a já jsem byl fakt napnutý. Jo. Co to jako bude? Tam seděli takhle jako ty hodinky takhle jim tam. A opravdu musím říct, že asi tak 20 až 30 minut skutečně jako to bylo chladné pozorování jako opic v pavilonu, jo, jako, ale myslím z jejich strany, jo, my jsme byli ty opice. A jako co teda opice nám jako předvedou. Ale zajímavé bylo, že po těch 30 minutách je tam jeden moment, kdy se mluví o tom, že právě ta mysl člověka zavře do té ohrádky. Jo, že ta mysl vytvoří vlastně takový ten, tu představu, jaká je ta realita. A tak jako zavíráme malý dítě do ohrádky, aby jsme od něj měli klid, tak podobně ta mysl zavře do té ohrádky nás, když už jsme veliký. A někdy ve výjimečném momentě člověk může zachytit, že z té ohrádky, skrze tu ohrádku mluví ta duše a říká, hele, už by si z té ohrádky taky mohl jít ven, už jsi velký. V tu chvíli
klienti banky Rothschild, všichni, jako prostě bouřlivý potlesk, na konci stáli, jako, jsem si říkal, to je teda, do dneška to nemám rozklíčovaný, do dneška jsem nepochopil, jako, co opravdu jako se jim v těch hlavách odehrávalo. No, a teďka tam přišly tyhle ty, jako, tyhle ty vazalové tohohle pána, tohohle miliardáře. A on na začátku měl tím slovo, a to jsme, my to vždycky posloucháme, že nás zajímá, jako do čeho vstupujeme, že? Vždycky tam někdo přijde, teď tam přesně jako tady Milan, že? Něco načrtne, načechrá, tak tam taky jako se dějou tyhle ty věci. A tenhle ten chlap tam si stoupnul a řekl jim, možná jste zachytili, že volný pohyb světového kapitálu v této chvíli je 15 bilionů dolarů. Umí se někdo představit, co je 15 bilionů dolarů? Teď oni už ho znali, že? Takže nic neříkal. Tak asi Evropa, rozloha Evropy a hladina vody asi 5 cm. Zhruba tolik to je. Všem nám padali čelisti, teda hlavně nám, když jsme ho viděli poprvé, když jsme nevěděli, jako, co to je za člověk. A pak jim řekl, tohle představení je fakt zásadní. Mě změnilo život a můj přístup k biznesu. Takže se na to dobře dívejte. A shledanou, až se do prdele. Opravdu musím říct, že proto jsem si ho zapamatoval, jo, protože takovýho chlapíka nevidíte každý den. No a teďkon se stala taková zajímavá věc. Asi před měsícem najednou měl zase znovu tady to setkání, tentokrát teda při nějaké jiné příležitosti, ale najednou mi píše ten chlapík, tady ten, co je můj kamarád, představ si to, tak my tady máme zasedání té jako naší jako společnosti a on pouští záznam 4 dohody normálně jako na plátno. Jo. A říkám, to je zajímavý. A volám Jardovi, říkám mu, hele, ptal se tě, protože to je, že tam na to jsou nějaký práva autorský, ptal se tě, když se to může tam jako pustit. Nepamatuju si na nic takového. Volám právníkovi, který střeží tyhle věci. Je to domluvený? Ne, není. A tak říkám tomuhle chlapíkovi, hele, to je dobrý. On vás tak jako drtí, pojďme ho klepnout přes ty prsty, jo? My mu napíšeme, že to prostě promítal za účelem biznesu a prostě, a ten právník říká, hele, ono to, tady nejde o ty peníze, že jo, tady jde o to, že ten chlapík prostě dostane zprávu, že nemůže si dělat úplně všechno, co jako si zrovna usmyslel. A ještě jim prý říkal, on tam pouštěl něco o těch domněnkách a říkal, pořád vidím, jak neumíte spolu komunikovat, tady se podívejte, co vám v tom brání. A pustil 10 minut prostě ze 4, no. No a já jsem si říkal, to, jo, a právník říkal, hele, nechci nic jiného, než aby napsali, kde to bylo, jak to tam pouštěl, v jakém kontextu a kolik minut. Načež se do toho vložila samozřejmě manželka tady toho mýho známého a říká, hrozně děkujeme za vaši intervenci, fakt jsme hrozně vám zavázaný, že takhle chcete za nás jako bojovat, ale fakt jako ne. A já říkám, jako proč ne, jako, ani nemusíte psát, že jste to byli vy, jo, vy nemusíte jít k žádnému soudu, a se nebude nikdo na nic ptát, tam bylo 200 lidí, to neví nikdo, kdo z nich jako to pustil, prostě jenom my budeme vědět, že to tak je a od vás chceme jenom konkrétní informace, aby jsme mu neříkali, slyšeli jsme, že někde v České republice, jo, prostě aby tam byly nějaký data, jasný, konkrétní. No, to fakt děkujeme, ale to on by si to domyslel, on taky může vědět, že se známe a potom se začne nám ještě víc jako mstít, no. Tak jsem říkal, dobrý, jenom bych chtěl jako informovat vás, že až příště se budeme zase bavit o tom, jak on vás dusí, že ode mě očekávejte jednu jedinou větu, dobře vám tak. A doufám, že vás bude dusit ještě víc. Tak to je první historka. A chtěl bych říct, že ještě jsem si k tomu potom jako, jsem si to pouštěl dál a říkal jsem si, že je zvláštní, jak ti lidé, kteří během druhé světové války byli na hranici kolaborace s Němcema, oni byli potom ti, kteří se účastnili masakrování těch Němců, okamžitě rabovali a okamžitě tyranizovali ty Němce, když mohli. Když mohli. První to neudělali, ale druhý byli hned, jako, jo, hned tam šli. A
Oni jsou ti, kteří potom vlastně kopou do těch mrtvol, protože mají v sobě tolik hněvu, tolik vzteku, tolik jedu, že vlastně nedokážou víceméně nic jiného. Ale kdyby mohli, a když je ta příležitost, jakoby se postavit té věci a říct, hele, moment, kde je tady vlastně vpravo a kde je vlevo, tak řeknou, ne, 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 děkujem, děkujem. Pardon. Tak a teďka ta druhá historka. Ta je podle mě, tu bych položil na druhou misku vah. Možná znáte Oša. Je to takový podle mě dost zajímavý chlapík. Mimochodem jsme se teďka zrovna jsme byli tady v Black Dogu a jak jsme si tak povídali, tak říkám, hele, kdy se ten Ošo, on má 5 jedniček, když se podíváte na jeho datum narození a dáte se do mřížky, tak tam je 5 jedniček. A já jsem říkal, to je zajímavý. Myslíš, že byl 11.1. jako? To už by hnedka mu dalo 3, že on byl 1931. Byl tady 11.12. Jo? Proto tam má taky těch 5 jedniček. Ale mimochodem jsme zjistili, že právě u určitou obdobou v Čechách je Ošo, teda Oša, je Kajínek, který právě je 11.1.61. On má taky 5 jedniček. Český Ošo. Český Ošo. No a tenhle ten Ošo, mluvme teda o tom původním Ošo. Tak on měl takový štěstí, který se málo komu, i když jako já třeba v terapii to často slyším, jo, od lidí, rodiče na mě neměli čas, vychovávali mě vlastně prarodiče, ale jestli přece ta dispozice je trochu jiná, zrovna v tom případě toho Oša, on prostě to měl taky tak a ty prarodiče mu dávali prostor. Oni jako nějak mu neříkali, v kolik má přijít na oběd a v kolik má přijít na večeři a jak se má modlit. Prostě ho nechali bejt. Takže malý Ošo tam putoval prostorem, celkem za to bezpečně se cítil, protože se měl vždycky kam vrátit. Ale jinak si dělal vlastně, co chtěl. Takhle si tam tak jako žil. Šťastem zkoumal vesmír. Někdy prý zaslechl, jak dědeček říká babičce, neměli bychom ho přece jenom trochu vychovávat. A babička prý řekla, zdá se ti nešťastný. Ne, cítím z něj velké štěstí, tak ho necháme. To je taková věc, která se asi každému nepoštěstí. A díky tomu ten Osho v 6 letech nastoupil na školu a nebyl vlastně deformovaný. Nikdo do něj vlastně nehustil tyhle ty věci. Takový, co potom se z toho léčíme celý život. A měli učitelé, který byl sadista. A Osho, jak nebyl zvyklý tak nějak jako na tu drezuru, tak učitel tam něco vysvětloval a Osho se díval z okna na veverku, která se tam hustala do hříšek a zdálo se mu to velmi zajímavý. A jednou slyší, jak učitel říká, tebe nezajímá můj výklad, ale jo, je úplně stejně zajímavý jako ta veverka. Takže, 2 věci. Na veverku zapomeň a odpověz na otázku, kterou jsem kladl. A on mu odpověděl na tu otázku, on neměl problém jako se do veverku i toho učitele, když byli oba stejně zajímaví. A to učitel nestačilo, takže mu řekl, ale pojď sem, stejně tě potrestám. A on prý trestal děti tak, že jim dával mezi prsty tušky a potom je takhle mačkal. Načež mu Osho řekl, v žádném případě vám nedovolím, abyste mě tímto způsobem mučil. A on řekl, se s tebou tak o tom budu bavit, jako pojď sem a tě můžu spráskat. A Osho mu řekl, v této třídě pro nás dva není místo. Okamžitě půjdu za ředitelem a vyjednám vaše vyloučení ze školy. 6letý chlapec šel za ředitelem a ředitel řekl, výborně, my dobře víme, že ten učitel to dělá, ale nikdo nemá odvahu se ozvat, zvlášť ne z těch rodičů, protože se bojí, že ten učitel je bude ještě víc šikanovat, když se ty rodiče ozvou. Vyjednám ti schůzku se školním poradcem pro výchovu. Dobře? Školní poradce čekal v uvedenou hodinu na uvedeném místě. Osho vstoupil, 6letý chlapec takhle. Poradce neskryl zklamání. Myslel si, že to bude nějaký jako prostě už jako větší chlapec. A ono přišlo takovýhle malý dítě. Osho to zachytil a řekl,
Omlouvám se, že jsem tak malý, ale mám vážnou věc k projednání. Projednali to a učitelé vyloučili z té školy. A podle mě tady vzniká ta otázka. Ta otázka, která je naprosto zřejmá z těch dvou příběhů, který se vlastně jako v něčem podobají, ale v tom řešení se radikálním způsobem liší. Ta otázka říká, kde vlastně nacházíme ten respekt. Jo? V kterém tom příběhu je ten respekt. Jako toho nerespektu je celkem dost. Jako, a skoro by se dalo říct, tak jak říkali starí Řekové, proč Řekové neukazovali zlo na jevišti. Protože zlo všichni známe. Nemusíme nikomu jako přibližovat zlo. Oni měli dva důvody, říkali, zlo všichni známe a abyste ukázali zlo, musíte ho manifestovat. Musíte ho personifikovat a tím ho vytváříte. Měli ještě trošku lepší fištro. Nedivili se, že jejich děti prostě berou do ruky pušky a střílejí, když to furt mají všude kolem nich. Protože zlo asi neznají, že jo? Musíme seznámit se zlem, aby věděli, na co mají připravení. To oni věděli. A takže já bych řekl, že nerespekt se nepotřebujeme učit. Toho je dost. Toho je všude dost. Ale není to náhodou tak, že ten respekt, aby vůbec nějaký vzniknul, tak skutečně musí člověk k sobě najít ten vztah. Ten vztah, kdy se prostě opře o sebe, kdy řekne ne. Prostě tohle ne, takhle ne. A někdo by jiný řekl, já vám můžu říct, proč o tom mluvím, jo? Protože jsem se mockrát setkal v terapii s takovým klasickým modelem. Někdo říká, víte, já jsem dospěl k tomu, že už si nechci nechat ubližovat. Už nechci být dál ani terorizovaný, ani nechci být rukojmým, ani nechci, aby moje děti byly nějaký rukojmý. Ale ku podivu od svých nejbližších partnerů slyším, no, to je hezký, že myslíš na sebe, viď? To je hezká věc, pěkný egoismus. Neumíš se obětovat. Ten model je strašně totiž zvláštní. To, čemu se říká, a je to v tom našem světě, je to dost typický. My vlastně přejmenováváme věci. Většinou jsou přesně opačný, než jak jsou pojmenovávaný. To znamená, že altruismus vlastně znamená v našem světě nechte se sebou vorat, jak nejvíc to jde. Ustupujte druhý a obětujte se. To je altruismus. No, tomu se říká altruismus vlastně. Ať mi na tu hlavu prostě nakydají, co se tam vejde. Zajímavý je, že efekt tohoto typu altruismu, nebo toho, čemu se říká altruismus, a co bych ve skutečnosti řekl, že je jeden z nejhlubších egoismů. Že to je jeden z nejtvrdších egoismů, který vůbec existuje. Protože co je jeho výsledkem? Rozhořčený člověk, který je frustrovaný, neobyčejně nespokojený, vzteklý a při prvním momentu, jak říkám, generuje zlo, generuje destrukci. Ničí, likviduje a samozřejmě to se teď bavíme o těch momentech, které už jsou aspoň, že se to jako vyleze na povrch. Ve skutečnosti to je podprahový, to znamená, že je v tom, řekněme, určitý druh podprahový nekonstruktivnosti. No, ten člověk nechce vlastně jakoby spolupracovat, on chce konkurovat a chce, já tomu říkám, podjebávat. Jo, chce podjebávat prostě. Takže se sice navenek tváří, že by se rád domluvil, ale ve skutečnosti udělá všechno pro to, aby ta domluva nebyla možná. Jo? To je běžný stav, kterýmu my říkáme normální svět. A ještě z nějakého zvláštního důvodu se tomu říká život. To mě taky překvapuje. Proč se tomuhle říká život? To se životem nemá vůbec nic společného. To se života vůbec netýká. Ale je to altruismus. Říkáme tomu altruismus. Maskovaný egoismus. Zatímco to, čemu se říká egoismus, je tento moment, který pro mě předvede ten Osho, který říká, takhle ne. Takhle ne. Tohle vám nedovolím. Tomu by se přece normálně běžně řeklo, moment, ať si takovýhle věci nezvyká.
kdyby to takhle dělali všichni, kam by jsme rozpěli, to by, co by jsme to byli, jak by jsme to žili v tomhletom světě. A vlastně nejzajímavější na tom, aspoň mně to tak připadá, že ten člověk, který teda se jakoby chová jako ten egoista, ve skutečnosti si váží sebe sama, nenechá znehodnocovat svůj život, nenechá znehodnocovat svoji duši a řekněme to, co on vytváří, to, co on žije. A vlastně to je jeden z těch lidí, který jako první začne být prospěšný těm druhým, protože si jich taky bude asi vážit, že jo? Taky asi k ním bude mít nějakou úctu a taky dejme tomu, já znám i ty případy, které jsou potom až jako legrační, kdy někdo řekne, myslím, že to říkal, že Jarda má ten příklad, jak nějaká matka se rozčiluje na svoje dítě. Aura se jí úplně prostě zježí. A její tříletý chlapec jí řekne, mami, jak se k sobě můžeš takhle chovat? To už je, to je ještě trochu dál, že jo? V tom je to ale jako další stupeň respektu. Prostě vidíte nějakého člověka, který sám sobě ubližuje. A říkáte mu, ach, jak můžeš takhle sám sobě ubližovat? Proč si to děláš? Proč tohle to dopouštíš? Někdo říká, zlobím se, že jo? Zlobím se. Ano, zlobí se. On zlobí se. Jo, je to, ten jazyk je v tomhle to absolutně přesný. Ten člověk prostě rozčiluje sám sebe, že jo? Sám sobě ubližuje. Já mám kamaráda, který má pro tohleto nádherný výraz. On říká, všimněte si, že 90%, možná ještě víc, našeho těla je voda. Voda je vodivá. Voda si pamatuje informace. To znamená, že jestliže někdo svoje emoční tělo, který je vlastně tou vodou, že jo, napájený, jestliže ho živí hněvem, vztekem a tímhle tím typem energie, tak se nemůže divit, že je otrávený. Prostě otrávený. A ten můj kamarád říká, vždycky, když je nějaká kvalitá situace, říká, nebudu si kazit svoji vodu. Ke svým vodě má úctu taky. A dokonce myslím, že úplnýho vrcholu tady v tomhle ohledu, aspoň z mýho pohledu, dosáhnul Lao Tse, který v jedné té své básni, že jo, ty básně jsou takový vhledy, takový průhledy jako do určité podstaty našeho bytí, tak on tam říká, ustoupením chráníme svoji celistvost. Ustoupením chráníme svoji celistvost. Kdo chce být velký, musí znát svoji malost. Kdo chce být pevný, musí se umět ohnout. Kdo zvládne umění ustoupení, do nebytí se vrátí nedotčen. Do nebytí se vrátí nedotčen. A já jsem teda, a tím bych jako uzavřel tu debatu, než, a odevřel bych raději, uzavřel bych svůj výklad, raději bych s vámi o tom diskutoval. Já jsem nakonec na základě tady těch úvah a těch zkušeností dospěl k takové vizi toho, co vlastně může být tím osvobozením teda. Co může být tím osvobozením? Myslím si, že to fakt může být ten stav, do kterého teoreticky by člověk mohl dospět. A je to ten moment, ve kterém procházím tím světem, procházím tou realitou, tím životem, s nedotčenou integritou. Jak říká ten Osho, ustoupením chráním svoji celistvost. A tak by člověk, který by se chtěl vydat touto cestou, tak by asi musel jako první začít pečlivě pozorovat, na co reaguje. Co mu brání v tom, aby předtím ustoupil. Já jsem si dokonce říkal, když jsem vedl tyhle ty úvahy, tak jsem dospěl k tomu jasně, proto se říká moudřejší ustoupí, že jo? Proto se to říká. No ale pak nastoupilo ego, že jo? A řekl, no moment, ale jako furt se ustupuje. Moudrost ustupuje blbosti, takže nakonec celý svět bude jako jenom blbost, že jo? A kde je teda ta moudrost? Všimněte si toho, jak to není jednoduchý, jo? Může vás napadnout celkem dobrá myšlenka, ale potom narazíte na to, čemu se říká realita. Z nějakého důvodu se tomu říká realita. Ve skutečnosti se domnívám, že pokud bychom vzali vážně to, co říká ten Lao Tse, a skutečně bychom usilovali o to, se vyrovnat s tím nejvyšším, to znamená projít, vrátit se do nebytí, nedotčení, pak asi by to neznamenalo nic menšího, než si vzít zpátky všechnu tu energii, kterou jsme tady vlastně tím reagováním odevzdali.
kterou jsme prostě dali, rozházeli a vlastně prošustrovali. A skoro bych si myslel, že pak by to fakt mohlo být tak, že by se člověk třeba už jako nemusel sem rodit z těch důvodů, ze kterých se klasicky rodí, že jo? Jako, že někde něco zapomněl. Trošku. Trošku toho, jo. Si znáte ten vtip, jak dva homosexuálové hovoří, kdo mu říká, ty mě fakt nemáš rád? Ne. Ani trošku? Trošku, jo. Takže ani trošku. Ani trošku, jo. V tom smyslu, jakoby, že skutečně ta integrita zůstane celistvá. A měli bychom to šli. Ale já myslím, že jsem krásný. Že vlastně bychom měli v tomhle smyslu se vždycky zamyslet nad tím, co je tou podstatnou věcí. Jestli tak podstatná je ta nová vláda, nebo momentální nějaký problémy politický, anebo ta manželka, nebo ten manžel, nebo ty děti, které zašly fetovat. Jo? Jestli to je fakt tak podstatná věc, abych kvůli tomu odevzdal celistvost. Všimněte si totiž jedné věci, jo. Když se sem rodí děti, jsou celiství, jsou celý, nechybí jim ani kousek. Když se podíváte na jakýkoliv dítě, který sem přijde, je úplně celý. A pak se podívejte na to, co se z nás tady stane během toho života. Já mám nejradši ten citát, který říká, ve 20 máte tvář, kterou vám dal Bůh. Ve 40 máte tvář, kterou vám dal život. V 60 tu, kterou si zasloužíte. Je to tak. Jo, z tohohle pohledu jaksi není možný tady nic oklamat. Žádná lež tady moc nefunguje. Já to mám vždycky rád, když se podíváte. Právě zrovna na těch politikách je to dobře vidět. Jo. Nastupuje takový jako... Ještě má asi ty ideály, nebo já nevím, co má. A často stačí 5 let. Jo. Ale dobrý je někdy to skočit. Jo, jakoby kouknout se na něj, když nastupoval, když jste ho poprvé viděli na té tribuně. A pak stačí po těch 10 letech. A ne ty mezistupně mezi tím, že on se na to člověk jako... Ono to probíhá relativně pomalu, takže člověk se s tím tak jako... si toho nevšimne, ale někdo vás třeba nevidí těch 10 let, tak koukáte. Jako kam dospěl, jo, jako co si teda zasloužil. Takže já bych jakoby si řekl asi toto. Jestli bych se měl bavit o nějakém respektu, pak bych se bavil o respektu k té nejhlubší úrovni, která v člověku je. A domnívám se, že ta nejhlubší úroveň je právě ta, se kterou přichází na tento svět. Označil bych ji jako celistvost. Držel bych se toho termínu, který razí ten Lao Tse. Celistvost. A jestliže celistvost je nějaká hodnota, pak bych se ptal, jestli tuto celistvost hodlám odevzdat, a teda nebo ne. A možná jsem ji odevzdal, možná ji mám rozbitou, což se mi nezdá až tak jako nemožný, dokonce je to dost pravděpodobný, když už tady člověk nějak žije. Ale pak bych se ptal, jakým způsobem si ji znovu vzít zpátky. Jo? Jak tedy se do nebytí vrátit celiství? A možná, že má pravdu ten Lao Tse, když říká umění ustoupení. Umění ustoupení, konec konců hezky to Milan řekl. Těm blondýnám, že jo, je dobrý ustoupit. Já jsem to taky říkal nedávno jednou pánovi v sauně, to byl takový obr, a teď vedle něj seděl takový menší. A teď se tam začali dohadovat, jako, který z nich potřebuje toho místa vlastně víc. Ten menší vypadal, že mu psycholog poradil, aby překompenzoval ten problém. Jo. To se dělá většiš tak, že... máte ten problém, že máte třeba menší vejšku, menší vzrůst, tak psycholog vám doporučí, abyste se v každých dveřích vohnuli, jako by kdyby vám byli malí. Jo. Tím postupně překompenzujete ten problém a začnete si připadat větší. A zdálo se mi, že to opravdu bylo takhle, jo? Zatímco tam ten zase si připadal, že je furt moc velký, takže jako vlastně psychologicky ten malinký byl hrozně velký a ten veliký byl takový malinký, jako jo, aby prostě takový hrozně jako patrný. A právě jsem mu říkal, nezlobte se, já tady vám zabírám hodně místa, že jo. Ten tam roztažený přes 2/3, že jo, ten malinký i ten velký, zase se tam takhle tlačil. A mě to nedalo a říkal jsem mu, no víte, vy vlastně máte takový rozměr, který už sám o sobě jako vyžaduje určitý druh respektu. Jste prostě velký muž a potřebujete víc toho prostoru, to se nedá nic dělat. A on,
Myslíte, no tak to. Děkuju. Ale proč to neví sám, že jo? Jako proč to neví sám? Asi právě proto, že furt celý život si dává pozor, aby někoho nezašlap. Zatímco ten druhý, ten už je tak překompenzovaný, že právě už jako je hodně velký a zabral by tady půlku té místnosti zřejmě. Tak teď by mě zajímalo, co k tomu máte vy. Já jsem se rozhodl, že to jen tak jako otevřu, načrtnu, že se mi zdá, že bude jako, že by mohlo být mnohem zajímavější. Mě jenom napadlo, pardon, když jsme v tom Berouně, ta Berounka tady je jedno z nejkouzelnějších míst celkově. A mě napadla jedna věc, že je zajímavý, jakmile jsou lidi třeba na vodě, jak si okamžitě vycházejí vstříc, jak najednou spolu komunikují, že jsou v takový nějaký si přirozenosti. To by byla úžasná věc. Jak se to stane, že? Najednou. Tam je ten respekt automatický pomoc. Ženský princip. Mě jste připomněl, já bych vyprávěl úžasnou historku o tom, jestli si vzpomenete na povodně roku 2002, který zaplavil skoro všechno, tak myslím, že to na městí bylo 3 metry vody. Kde jste měli různý zážitky, tak prostě v Černošicích se dělaly takové sbírky na ty lidi, kterým to vyplavilo. A jedna z těch akcí byla taková, byl nějaký benefiční koncert a já bych říkal, že ho moderoval. A že to bylo jako velmi vtipný, že tam byli různí umělci, kteří teda hráli zadarmo a z toho výtěžku prostě se pomáhalo těm obětem těch povodní. A tyhle akce se účastnil 92-letý muž, který jako hodně toho už pamatoval a někdo řekl, co kdyby tady pan Tomeček také něco k tomu řekl. Je mu 92 let, jistě mnohé pamatuje. A pan Tomeček nastoupil na pódium a řekl, dnešní den je tak trochu svátkem řeky Berounky. A tak bych rád zaspíval píseň věnovanou Berounce. Berounko, řeko krásná, tvé závity se vinou mezi skalami. Ty lidi, kterým to vzalo všechno. Koukali. Ne, to říkal, to byla opravdu svatá chvíle. Nikdo si netrouf to vůbec kritizovat. Svého druhu svátek řeky Berounky. Ta Berounka je. To je mocné. To určitě. Tak máte k tomu něco takového? Co to ve vás buď vyvolává, nebo co tam třeba chybí? Já to mám spojený s tím pocitem méněcenosti, vlastně, který ho člověk nabíde v těch prvních letech života. Že v tom si myslím, že ten kámen úrazu, jak jste mluvil o tom Ošovi, tak ten to má prostě, měl to postavený jinak, že jo? Neměl tam tu kontrolující část, ani tak, že by musel se o někoho starat, že tam prostě byla ta svoboda prostředí a zároveň, že mohl mít i tu svoji svobodnou vůli v tom rozhodování, čím si kultivoval tu svoji vlastní hodnotu nebo veškerý hodnotu. Jenomže ty vzory prostě jsou v té výchově, z mýho úhlu pohledu prostě tam. To, co je přenášený a dokud se to nerozklíčuje, tak těžko, prostě pak, když člověk se nezaměří na sebe, nezačne rozlišovat, kde to vůbec, jako skrze tebe vidím sebe. Takže prostě než začnu rozlišovat, aby vůbec věděla, kde jsem, kde se nacházím, že když prostě se nechám pohltit hněvem a na někoho řvu, že vlastně řvu na sebe sama. Jo, tak, ale spíš pro mě je vždycky velká otázka změnit to. Byla jsem v situaci 3 generace a najednou vidím ten vzorec mojí babičky, která ho předává mojí mamince a pak jsem viděla, že tohle to dělám i já. A říkala jsem si, Kriste Pána, prostě tohle to tady prostě probíhá, vysoký nároky na sebe a jedna pravda a podobné věci. Jenomže tohle se nikde neučí, že jo? Jaká je tady skupina lidí, malá skupina lidí. Vždycky si říkám, jak tohle to jakoby dostat dál, aby to mohlo nějakým způsobem být funkční. A pak do toho mám ještě jako jednu nadotázku, nakolik každý má tu cestu vlastně předurčenou. To už pak je zase ta mystik, část tady toho všeho. Ono, mně vždycky přijde na tom nejzajímavější, že všechny ty úrovně, nebo respektive všechny ty témata, o kterých třeba mluvíte, oni
Do jisté míry je to chimerický, to znamená vytvořený tou výchovou, to znamená jakoby vlastně existující, ale musí to mít vždycky reálný základ, na kterým se to jako opravdu může chytit. Jo? To semínko vám nevyroste jen tak ve vzduchu. Jo? Ono už musí mít nějaký potenciál a pak musí mít něco, co mu umožní, aby vyrostlo. Adler, zajímavý psycholog, který právě hodně se věnoval mocenskému komplexu, tak já jsem četl nějakou jeho knihu a byla uvedená větou: být člověkem znamená cítit se méně cenný. A přesně, ta věta je v něčem úplně úžasná, ale jde o to, jak člověk uchopí tuhle věc, tohleto téma, jo. Protože jestliže ho vezmu v jeho bytostném aspektu, pak je to osvobozující méněcennost, protože říká asi toto. Jestliže jsem vstoupil na fyzickou pláň, to znamená, že z nekonečného a věčného prostoru, ničím neomezeného, jsem trichtýřem prostě se nechal zmáčknout do 3D, tak samozřejmě, že se musím cítit omezený. Myslím si, že já bych ani neřekl, jako být člověkem znamená cítit se méně cenný. Já bych řekl, být člověkem znamená cítit se omezený. Ve védských knihách se píše o tom, že aby člověk vydal ze sebe to nejlepší, tak je někde mezi kladivem a kovadlinou. Říká se tomu nebe a země. V tomhle prostoru ze sebe vydáváme to nejlepší. A to je v pořádku. Co je na tomhle špatně? To je prostě to je Bohem daná věc. Jako o tom si člověk nemá ani co jako myslet. To má prostě přijmout. Být člověkem znamená cítit se omezený. Já bych k tomu dodal, přijmout toto omezení znamená osvobodit se. Přijmout toto omezení znamená v podstatě ho překonat tady tím. Ale to, o čem mluvíte vy, podle mě pramení z toho, že tento prvotní přirozený pocit, který k člověku náleží, je právě překompenzovaný. Někde právě, když jsem tady zmínil toho Laoceho, tak Laoce říká, cítíte bezmoc, cítíte se bezmocní, musíte znát moc. Kdybyste se někdy necítili mocní, nemohli byste se teď cítit bezmocní. Jak byste poznali, že jste bezmocní? Musíte znát svou moc. A tohle je podle mě velmi podobné. To znamená, že když se podíváte, a my myslím, že pro tohle máme tady geniální hřiště. Nevím, jestli může být načetnutý vůbec líp. Protože tady jsou dva komplexy méněcennosti, mezi nimi leží jenom Krušní hory. A oba tyto komplexy velmi zvláštním způsobem se doplňují. Protože Němec říká, mám málo, měl bych dostat víc. Jak to, že Angličan a Francouz zabrali nejlepší části Evropy? No proč, protože přišli první, že jo? Tak došli nejdál směrem na západ. To je jednoduchý. Jo? To jako kdyby se selsky na to odpověděl, hod čekal si kamaráde, jak to dopadne, no tak si přišel prostě z těch Germánů jako poslední, protože hod si chtěl být ten chytrej. No a proto si nezabral nejlepší fleky zabrali Angličani, hned po ně Francouzi a holt na Němce zbylo to, co zbylo. Ale on vlastně říká, měl bych mít víc, nejsem s tím spokojen. Co říká Čech? No, uznal by už konečně někdo, že jako mám taky hodnotu nějakou? Obojí je komplex méněcennosti, jo? Ale jeden je megalomanský, myslím, že krásný český slovo říká vývyšnej, jo? Vývyšný, i ty bludy právě, oni jsou bludy rozlišovaný na vývyšné a úkorné, jo? Megalomanské a mikromanické. A mně se hrozně líbí, že ten vývyšnej blud, tak to se může jít tak daleko, tady u nás v Čechách byl takový chlapík, Vincent Venera se jmenoval, a ten, když jsme s ním dělali rozhovor, tak tenkrát zrovna někde v Amsterdamu spadlo nějaký letadlo. A nějak se tam jako spadlo na domy a byli tam snad i mrtví lidi. A když jsme dělali ten rozhovor s tím Vincentem Venerou, tak on říkal, no, ta holandská královna, ona mě trochu nasrala, ale
tohle jsem přehnal, to já vím. Tak to je typický vývyšný blud. Typický vývyšný. Zatímco úkorný blud se pozná jako přesně obráceně, že třeba člověk raději nedýchá, protože tím, že dýchá, tak zabíjí ty mikroby. Je hodně opatrný tady v tom. Dokonce i myšlenkou, špatnou myšlenkou, on ví, že na druhé straně zeměkoule způsobuje smrt jiných lidí. A to je velice špatná věc. Takže myslím, že v tom je dobrý, a k tomu směřuju, že jestliže se bavím o méněcenosti, je jedno, jestli ta méněcenost je žitá megalomansky, anebo je za ní vlastně mocenský pud. Vlastně je za tím mocenský pud. A mocenský pud říká, že vlastně nevím, co se svojí silou mám dělat. Nevím, co mám dělat s tou silou. A možná, že fakt jako v tomhle tomu ten Osho je velmi zajímavý učitel, který vlastně říká jednu jedinou věc, naprosto jednoduchou. Prostě to, co jsem, to jsem a hotovo. A když už, jak to říkají ty Indiáni, jako proč furt ještě o něco bojujeme, když jsme se narodili. Jo? My jsme prostě dokázali to, že se spojili ty buňky, vytvořili to tělo prostě porodníma cestama. A najednou dýchá tady vzduch. A my tady jako teďka chceme si jako to nějak ještě zasloužit. V tom není dost. Přesně. Jako to úplně stačí. Protože, ale to potom by znamenalo, to je asi ten problém, to bychom museli připustit, že ta prozřetelnost, a pak bych se vrátil k tomu pocitu té omezenosti, který je náležitý, že prozřetelnost je něco mnohem jaksi daleko sáhlejšího, než dovedu já v jakýmkoliv aspektu vůbec domyslet. A musel by se předtím sklonit. A potom moje omezenost by dostala náležitý místo v tomto vesmíru. A nemusel by to být pocit méněcenosti. Byl by to přesně ten pocit, o kterém říká Sokrates, vím, že nevím nic. A osvobozuje ho to. Je to katarze vlastně. Takže asi v tom bych řekl, že je ta základní potíž. Ignorujeme věci, které jsou skutečné, a nafukujeme věci, které jsou chimerické. Věříme jim, díky nim potom takhle jako existujeme. Já jsem měl minulý týden strašně zajímavý zážitek. Přijel jsem na Smíchovský nádraží někdy v 11 hodin večer, z divadla jsem jel a kupoval jsem si lístek. Přijel jsem na skládacím kole, opřel jsem si ho tam o tu, tam je, že jo, takhle se jde k té pokladně, tam je taková kamenná zítka, jak jsem si opřel o toto kolo a nějaká slečna si tam kupovala lístek, tak jsem ji nechtěl jíst do jejího prostoru, čekám a ona už ten lístek měla a měla nějak hodně těch drobných, takže jí to chvilku trvalo, než si to poskládala do té peněženky. Načež za mnou přichází chlapík, byl takový asi rozběhlej, viděl okýnko volný, nějak asi mě si nevšim, chvilky asi taky ta už byl stála také trošku na straně a hrnul se k tomu okýnku. A já jsem si říkal, to je úžasná, teď mám úžasnou možnost, jako procvičit jako to, o čem tady jako se hovoří. A říkám tomu pánovi, já jsem tady byl před váma, jenom tady slečně dávám prostor, aby si mohla uspořádat svoje věci. A on stoupil si takhle za mě a ten úsměv tý pokladní, to byla odměna. Ta byla spokojená. Ta holka si toho možná ani nevšimla vůbec, jako. Ale ta si to vychutnala zřejmě, kdo ví, co tam za ten den zažívá. Že? Takže možná, že by tohle to stačilo. Prostě chovat se k sobě hezky i mimo ty auta. No. Když jako v těch autech, tam asi, jak říká Milan, no, tam, jestli se k sobě lidi začnou chovat hezky v autech, navzdory tomu, že jsou v autech, tak máme vyhráno. Auto to je takový ego, že jo. A můžu nadávat tomu druhému, já jenom vidím, že hejbe tou hubou, ale co mi říká, to jako neslyším. Naštěstí, on to ví, že to neslyším, tak proto ještě jako přitlačí. Ale až tam budeme umět, a já jsem to párkrát zažil, že ty lidi najednou jsou galantní, pozorní, poměrně jako, možná, že ten tlak, který přichází z toho vnějšího světa, nakonec v těch lidech fakt jako vykřísá něco lepšajšejšího, jak to říká ta slovenka, že? Najlepšajša pláža.
bude to v Čechách, bude ta nejlepší šapláž. Silničáři nám v tom vydatně pomáhají, že jo? Aby jsme se k sobě chovali ohleduplně, protože na těch silnicích už to jinak nejde, že jo? Musíme být pořád ve střehu, že jo? Už máme i aplikace, kdy nahlásíte výmoly, oni už vědějí, kde jsou. A oni tam nechají, aby jsme se procvičili. A vy jste nám to řekl. Ale jinak, když mluvíte o té výchově, tak asi je dobrý, byste to vlastně naznačila, že v momentě, kdy to člověk uvidí a může se z toho teda opravdu osvobodit, nebo řekněme změnit nějak ten stereotyp, tak to obvykle má neuvěřitelný dopad na celou tu strukturu té rodiny. Většinou to je opravdu veliká změna a najednou i jako lidi, do kterých byste to neřekli, tak z ničeho nic za váma přijdou a řeknou, hele, tak jsem přemýšlel o tom, že už asi jako tu generálního ředitele dělat nebudu, já si koupím kozy a prostě půjdu na Šumavu. Jo, jako je to zvláštní, stačí prostě, když v tom, jak říkám, to je to drobný zrnko písku, jo, v tom dokonale fungujícím soukolí. Trošku se to střípe, to, trošku to zadrhne a donutí to lidi k sebereflexi. Už mám několik takových kamarádů a on říká, výhoda je, že já už to dělám s tím, že vím, že nějaký peníze mám na nějakou dobu, že jsem si koupil svůj kus života. Mám zkušenosti, mám elán, mám chuť a nic mě netlačí, že to nedělám z nouze, ale z toho, že chci to udělat jinak. Takže oni zase tak úplně blbí nejsou tyhle ty, co jdou k těm kozám. Tak to je vazba na tom motu, že? Prostě taky silný tady v tom našem bytí. Je to těžký. No. Hlavně myslím si, že jedna z nejsložitějších věcí, že na ní dobře upozornili ty Indiáni, když oni vlastně sledují, jak uvažují Evropani, tak to fakt vlastně nechápou. Takový ty osvícenější, já mám vždycky, jako mně se líbí, že fakt v těch amerických laboratořích občas už ty vědci skutečně jako jsou na hraně té mystiky. Jo, díky tomu, k čemu oni tam vlastně docházejí. A tyhle ty lidi jsou už tak osvícení, že si fakt vezmou ty šamany indiánský a s nima se raději. Pojďte k nám, prosím vás, jako jo. Pojďte se koukat, jak my tady pracujeme. A indián na ně kouká a pak dostane záchvat smíchu a řekne, vy se nedomluvíte. Nikdy. Jo? A on říká, jak to, proč? Protože vy kladete důraz na podstatný jméno, lidi, vy tomu říkáte podstatný jméno. Ale to je mrtvá věc. Jo? Třeba sedíme, že jo, teď jsme se o tom bavili v Black Dogu, sedíme tam, Milan něco říká o tom světě a já se najednou uvědomím, že on mluví o tomhle světě. Ale tenhle svět tady ještě před 50 lety nebyl. Když já jsem se narodil, tak naší ulicí za den projeli dvě auta. Tenhle svět tady nebyl ještě před 50 lety. Ví někdo, že tady bude ještě za 10 nebo za 20 let? Jako, a my tomu říkám, tomuhle my říkáme realita. Je to mrtvá věc. Jo, teď to tady je, ano. Teď jo, ale ani zítra to tady být nemusí. Notabene jako, a ten indián říká tohle. Tomuhle vy říkáte skutečnost, podstatný jméno, mrtvá věc. Nemůžete se nikdy domluvit, protože říkáte realita, ale hovoříte o mrtvých objektech vlastně. No a teď ono těch Evropanů se jich tak dotklo, že jo, prostě a říkají, a no a vy indiáni jste tak chytrý. Co je teda pro vás tak podstatný jako? No samozřejmě, že slovesa, že jo? Protože sloveso vyjadřuje základní princip vesmíru a to je pohyb. Neustálý, permanentní pohyb. Jo? Oni nejsou vázaní na to, aby jako viděli tady člověka. Oni vidějí ty pohyby, které vedly k tomu, aby byl teď tady. A pohyby, které to způsobí, aby zase byl někde jinde. A zase, a oni na ně koukali a říkali, a to je takový, jo, dobrý, to, jo, ale jako, příklad, dejte nám příklad. A indián říká, dobře, tak já vám dám příklad. Běloch přijde za indiánem a říká mu, chtěl bych si od tebe koupit koně. Vidím, že v ohradě máš dva, ale jsou úplně stejný. Jaký je mezi nima rozdíl? Indián říká, mezi nima je obrovský rozdíl. Jeden se jmenuje Rudá a druhý se jmenuje Ilupka. Běloch říká, tak to by se tenhle ten mohl jmenovat Růda a tenhle Ilupka, ne? Je to jedno, oba vypadají stejně. A on, jo, tak se na nich projeď. Tak on si sedne na jednoho a ten jde Růda, Růda, Růda.
Pak se sedne na druhého, Ilupka. Už to chápeš? Proč se takhle jmenuju? A dokonce jsem si potom vlastně odvodil, někde jsem to i četl, že ten nejslavnější indián, kterýmu my říkáme sedící bík, to je neuvěřitelný vlastně omyl. To jméno vůbec neznamená sedící bík, protože my ani nevíme, co znamená sedící bík. Si jako představíte, že jako si sedne bejk na prdel, jako prostě. Spíš by to vypadalo divně, ne? Jako, co má bejk, co sedět, jako. Ve skutečnosti je to odvozený samozřejmě z daleko hlubších úrovní, kdy indiánský šaman, jedna z jeho z nejpodstatnějších funkcí spočívala v tom, že musel indiánům vysvětlit, kdy končí lov. Oni lovili bizony, že jo? Když lovili bizony, tak se jim takhle jako zatmí před očima a prostě jsou nabitý adrenalínem, jako, a loví bizony. Takže by asi lovili furt, že jo? Šaman jim vysvětluje, že přichází takový okamžik, ve kterém se bík posadí a vlastním tělem chrání mláďata a jalovice. Vlastním tělem je chrání. A šaman říká indiánům, prosím vás, ve chvíli, kdy bík se posadí, aby vlastním tělem chránil ty mladý a ty jalovice, v tu chvíli končí lov. Je vám to jasný? Jo? A i když máte rudo před očima, jakmile vidíte, že ty dominantní bejkové si sedají, zastrčte to, uklidněte se, vydechejte se, proběhněte se někde a přestaňte po nich už střílet. Jo, to stačí. V tu chvíli končí lov. Proto vlastně to znamená sedící bík je zpráva pro bělochy, že končí lov. Jo, proto vlastně to tenhle indián jako zorganizoval a zosnoval Little Big Horn. Jo, byla to zpráva pro bílého člověka, že lov končí. Jo, bík sedí a chrání svůj národ vlastním tělem. Bohužel bílí to nepochopili. Že? Někde jsem četl takový výklad, který říká, že právě tím tou bitvou Little Big Hornu běloši potom začali být ještě mnohem krutější. Takže pak začala vlastně ta opravdová genocida, akorát do té doby byla taková ne až tak ostrá. Takže to je ten rozdíl. Jo, jakoby ten přirozenější člověk, ten který je v nás, on vnímá ten pohyb, on vnímá vlastně ten prostor ne jako statický a takhle daný a teď vidí tady z paneláka a říká si, bože, můj je tady panelák, jako jo. Spíš si říká, já si vždycky říkám, je tady špunt. Jo, teď je tady špunt prostě, někdo tady zašpuntoval prostor, asi jako měl dojem, že ta energie trochu moc tady plyne. Tak se musí zašpuntovat. To jsem zvědavý, co se stará, až se to odšpuntuje. Jo? To, takhle se na to koukám já, to takhle zajímá mě. Zdá se mi, že to je mnohem teda jako, že to víc odpovídá té realitě. A podle mě podobně je to s těma energiemi v těch rodinách. Jo? V momentě, kdy kouknete, kde jsou ty špunty a pár jich jako odšpuntujete, to se pozná hned. Už jenom v tom, že jako najednou, teď mi říkala jedna paní, já vždycky tady, já prý s tou mámou, já vydržím tak hodinu. Já říkám, a proč jí neřeknete, že... Ona to na mě, já když dvě hodiny a musím se sebrat a odejít, a když to neudělám, tak ona mě otráví. Já říkám, a je tak těžký říct tý mámě. Aha, takže vidíš, takže ty vlastně žiješ v té závisti, v tom strachu a v té zbabělosti, viď, mami. Proč to neuděláme? Co nám v tom vlastně brání? Asi proto, že to neumíme říct sobě samotnému. Jo, asi protože je nějak jenom pro nás těžký, abychom sobě v sobě to řekli. A možná, že když to uděláme, třeba to potom taky budeme umět říct v klidu tý mámě. A nebudeme jako čekat na to, jak ona na to bude reagovat. Protože to už je přece její věc. To už není, jako to už se mě netýká tolik. A tím možná se změní. Protože víte, šílený je totiž, já ještě jako bych řekl, já teďka nebudu mluvit o konkrétních příkladech, ale někdy jsem i viděl, kdy to, čemu se říká karma rodová, je tak neuvěřitelně nevědomý a tak neuvěřitelně hustý. A když mě vyprávějí lidi ty příběhy těch generací, kde se opakujou třeba vraždy nebo sebevraždy, jo, nebo nemoci těžký, ale vždycky stejně postihující, jo, určitý typ té energie, tak si říkám přesně to, co řekl i ten Jung. Ta karma je výzva k prosvětlení a k osvobození.
I když má tu strašnou vlastnost, že setrvačně tahne ty události k tomu stejnému. Jo. Kdybyste se podívali na to z toho makropohledu, tak já vždycky si říkám, že teď je taková ta zvláštní analogie mezi tou Atlantidou a současností. Jo? Atlantida byla velmi jako někde, a protože se vlastně neudržela v té světelné úrovni a zašla tam ta magie fungovat, tak to prostě se to rozbilo, potopila se, já tomu říkám potopená Atlantida. A myslím si, že karmicky nutně jako lidstvo jsme museli dospět do stejné fáze. Znovu jsme v momentě, potopíme Atlantidu. Jo? Znovu ji potopíme, nebo už je potopená, jak to vlastně, a je to vůbec Atlantida? Protože samozřejmě to je ten problém, že oni ty, a je to tak i v těch událostech, že třeba moje prababička ukazovala určitý příběh, ale naprosto zjevně, řekl bych natvrdo, přes ty generace se to zvláštně jakoby rozmělňuje, takže najednou už to není tak dramatický, nevypadá to tak hrozně, už jako nemusím svý dítě prodat, abych ty ostatní uživil. Tam je to takový tvrdý, tam je to takový jako zjevný, markantní. Tady už se nedějou takovýhle věci, tady jde jenom o to, jako vydržel ještě na ty pumpě teda. Jo? Až si chvilku ještě, jo, ne, aspoň hypotéku splatit. Jo? Dalo by se říct, že to vypadá to kosmetičtěji. Ve skutečnosti je to hruzostrašnější. Je to mnohem hruzostrašnější. A vlastně proto bych řekl, že jako si to říká o to, buď to osvobodit, vrhnout tam to světlo a změnit to, anebo, což je samozřejmě, by to pro někoho mohlo být i motiv, prostě ten rod skončí. Jo, ta příroda ho prostě už jako dál ho nepustí. Na shledanou. Jo, xkrát jsem to viděl. Jo, říká, no tak, teď jsme to vlastně viděli v něčem, že jo, i v té Marii Terezi, co tam bylo dělali, aby měli syna. A tam je to nádherně ukázaný, ne? Marie Terezi řekl, pijte červený víno a budete mít syna, že jo? To jí řekl doktor. Mezitím se s ní stala alkoholička. To je prostě ochlasta, totálně zničený člověk. Já tam mám hrozně rád tu scénu, jak ten doktor konečně přesvědčí toho jejího manžela, že teda už je fakt jako... Je, jednak je dost stará a jednak už je totálně vypitá, jo? Takže fakt ať nic nečeká. A teď on k ní přijde do té komnaty a ona tam tak ožralá leží, říká: nečekal, dneska jsem vás nečekala dneska, tak jdeme na to, přineste obrazy, nějaký asi porno nebo co, aby se manžel trochu vzrušil. A on říká, už toho necháme, že jo, seznámí s tím, že už jako tudy ta cesta nevede. A druhý den sedějí u stolu a ona znovu šahá pod tom chlastu a říká, medicínu, dejte mi medicínu, a ten její manžel řekne, už je to jenom chlast. Už to není medicína, už je to jenom chlast. A já mám obavu, že podobně to je v těch karmických momentech, jo? Že furt si člověk myslí, že něco jako řeší a řeší a najednou narazí na to, že ta příroda už mu prostě ten gebír nedala. Naschledanou prostě. Jo? Takhle se to rozpustí, takhle se to rozváže a je to. Jo? A nebo se ta síla nějak probudí a znovu začne žít. Já jsem se o tomhle bavil s jednou holkou, která se jmenovala Králová. A říkal jsem mu, často to poznáte podle příjmení. Jo? Jak žijou ty příjmení? Jak příjmení? Říkám, no tak křestní jméno to je spíš projekce, kterou mají do vás rodiče, vkládají. To je spíš jako jejich projekce, ale příjmení to je něco reálného. Že jo? To se často to x generací to prostě jako probudí. A zrovna, že se ptáte vy, když se jmenete Králová. A celkem tak jako jste taková jako hrdá. No ale já jsem měla být Zástěrová. To je teda zajímavý. A proč, jak jste měla být Zástěrová? A ona říká, no protože moje máma, ta se jmenovala Králová. A jako manžela si brala Zástěru. Já říkám, a jak se to teda stalo? Že to takhle? A ona řekla, protože moje máma řekla, Zástěrová já nebudu. Tak je Králová. A já jsem říkal, ale to je zajímavé, že přesně potvrzujete to, co vám tady říkám, že jo? Protože ta vlastnost tady prostě zůstává. A jak je to s těma vyvdanýma příjmeníma? Já, víte co, já jsem to nikdy nestudoval. Já tohle, co říkám, mně přijde jenom takové jako nejpovšechnější. A jak to vnímáte s těma
No, já bych řekl, že je to přesně jako, no tak je to takový ten nesmysl podivnej, že jo. Tady to je třeba ten příklad, že Králová řekla, že Zástěrová nebude. Zástěra povýšil na krále a potom... A vlastnost se nese dál, protože neumřela, jo. Ale jinak to, co vy říkáte, to je... Tohleto téma bylo podle mě mnohem významnější třeba za první republiky a ještě víc do té minulosti, kde ty ženy skutečně asi neměly příliš možností se realizovat. No, dneska si myslím, že už to takhle nemusí být. Ty jména jsou jenom odlesky. Jo, ve skutečnosti mluvím o tom rodu. Jo, to, co žije v tom rodu. Jo, jméno je jenom jako to, co růží zváno i jinak mělo by stejně. Ale v zásadě ten rod může existovat, anebo taky nemusí. Jo, nebo ten skončí. A tam, jak říkám, tam rozhoduje příroda. A vím, že já nevím, jestli to dneska ještě můžeme úplně plně docenit, ale profesor Machovec mluvil o strašně ho zajímala generace meziválečných géniů. Studoval je. A zajímalo ho, jestli mají nějaké společné vlastnosti. A on říkal, že si všim, že jsou tam tři společné vlastnosti u všech. Nenašel výjimku. První je, genialitu předávala matka. Ona se totiž většinou mohla projevit jenom u těch mužů, protože to byla silně patriarchální společnost. Ta vlastně ženy ještě nějaký genderový otázky, to by nikoho moc jako nevzrušovalo. To tam prostě ta žena jako držela a sloužila. Ale pokud byla nositelkou výlučnosti, tak ji předala tomu synovi. Jo? Společně i s nějakým druhým záměru, a s nějakou vášní a s nějakou kulturou. A to byl teda bod číslo jedna. Otec obvykle nula. Nějaký niemand, jo. Protože pokud byl příliš silný, tak měl kastrační tendence jakoby zlikvidovat tohodle toho, který se mu tam někde začal mezi těma nohama, jako mu to tam tak trošku jako narušoval domácí pořádek. Jo, takže otec musel být dostatečně slabý, aby nezastínil toho rodícího se génia. A třetí vlastnost, nebo třetí bod, velmi významný, matka musela včas ztratit vládu nad tím synem. Jinak by ho totiž znovu pohltila. A on by se nemohl rozvinout. Jo, přesně jsem si vzpomněl to, co říkal Jung, že když mu umřela matka, tak se nějak tak, si tak povzdych, jestli to nebylo trošku moc brzo. A nějaký hlas mu řekl, pro tebe v poslední chvíli. No, protože jinak by ta matka vlastně, která tou vášnivostí toho syna jakoby někam posílá, tak pokud by měla na to dost času, tak by ho znovu vrátila zpátky jako do toho svého lůna. No, takže tam si myslím, že to bylo markantnější, ale v současné době bych řekl, že to jméno není až to nejpodstatnější, je to jenom takový jako, jak říkám, odlesk, je to něco, co nám může pomoct si něco uvědomit, ale já bych šel spíš do toho, o čem jste mluvila vy, o té karmě toho rodu. Jo? A ten nemusí být vázaný jenom na to jméno. To je spíš vázaný na ten silný příběh, který každý může jako v tom svém rodu pozorovat. Mě spíš zaujal ten příklad s tou královou, že tam to bylo tak jako zjevný. Chci vás ještě zeptat, tak když jsme začínali tím respektem, tak já ten respekt mám tady jasně spojený s otázkou hranic, že to je samozřejmě co kde dopustím a co já pustím. A taková ta vždycky otázka, kterou já si sama kladu, je, a kde ta hranice je, jako kolik dovolím, a přesně pak je otázka, nakolik teda respektu sebe, případně respektu někoho jiného. Ale vím, že kolikrát jsem se dostala do stavu, kdy si říkám, tak je tohle to už sebeobětování, nebo je to ten altruistický počinek ve smyslu jako soucit a v tomto. Že je takový to naučit se poznat tu pravou hranici, protože my jsme, tak jak to vnímám já, je, že jsme hodně myšlenkoví, hodně rozumoví, a míň tam jde ten cit, že jo, a ten soulad rozumu a citu, aby to prostě se nastavilo, tak to je z mýho úhlu pohledu ta zlatá střední. Nicméně si vybavuju prostě stavy, kdy se člověk potýká s tím, že prostě tak, jak tu hranici uchopit, jak ji nastavit.
No jo, jenže víte co, to je právě ono. Tím bychom podle mě dostali až k jádru té otázky, protože vrátím se k tomu, co jsem říkal na začátku. Jestliže člověk se dožaduje respektu, anebo uvažuje o tom, jak respektuje nebo nerespektuje, jestliže se dožaduje nějakých práv, je to podobně opravdu, jako kdyby ta květina se dožadovala té vody, tak to znamená, že něco je trochu chimerický, trochu moc mimo realitu, takže tam není kotva. A uvedl bych asi takovýhle příklad. Jednou prý někdo se ptal Ježíše, jak je to s těma přikázáníma. A on řekl, je jediný přikázání, a to říká miluj. Žádný jiný není. Jo, dokonce, já jsem si vždycky říkal, ani nevím, proč se tam říká přikázání, jsou to vlastně konstatování. To nejsou žádný přikázání, jsou prostě konstatování. To znamená, když dojdete k jádru reality, dojdete k tomu, čemu se říká láska. Že jaký miluji? Mohu konstatovat, jádrem vesmíru je láska. To je všechno. To úplně stačí. Pokud k tomu dojdu, nepotřebuju už vůbec nic jiného. On tam potom říká, že ty další přikázání jsou pro méně chápavé. Když se to dovedu trošku něco představit. Ale myslím si, že v tomhletom smyslu je to velmi podobný, protože už jenom, jestliže mluvím o nějakém respektu, tak to znamená, no, já bohužel teďka si to úplně nevybavím, jak to říká ten Lao Tse, jo, ale on vlastně říká, nejpodstatnější je Tao. Mohli bychom říct láska. Nejpodstatnější je Tao. Jakmile se vytratí vztah k Tao, přijde akcent na řád. Jakmile se vytratí akcent směrem k řádu, přijde akcent na pořádek. Jakmile se vytratí akcent na pořádek, přijde akcent na právo. Jakmile se vytratí akcent na právo, následuje chaos. A takhle to je. Nepotřebujete vůbec tyhle ty mezistupně. Úplně stačí se ponořit k tomu Tao, k té podstatě. Všechno ostatní to ukáže samo. Jestliže mám to těžiště, pak bych mohl říct, já si vůbec nebudu zabývat otázkou, kde je nějaká hranice a jestli je respektuju nebo nerespektuju. Protože jsem ukotvený v Tao. A to mi všechno řekne. Jo? Takhle myslím si, že to je. Je to vlastně hrozně podobné, když to vezmu z druhé strany. On tam mluví o tom panovníkovi a říká, nejlepší panovník je ten, o kterém lid neví. Druhý v pořadí je ten, kterého lid miluje. Třetí, ten, kterého se lid bojí. Nejzoufalejší je ten panovník, kterému se lid směje. Je to totéž. Jo? A jde jenom o to, ve který úrovni my se na to díváme. A proto já spíš raději bych soustředil tu pozornost na tu podstatu, na to Tao, na tu lásku. A jestliže jsem ukotvený v lásce, pak všechny ostatní otázky ztrácejí smysl. Samozřejmě, že jestliže nebudu ukotvený v lásce, pak budu hledat hranici a respektování hranice. Ale to znamená, že tam bude stát celník. A ten celník to bude proclívat. Jo? A bude říkat, já jsem tvoje manželka. Jak to se mnou mluvíš? Se na mě zvýšil hlas. Jo? A tam nějak už chybí ta kotva. Ale když tam ta kotva je, tak říkám, ty otázky ztratím. To je přirozený rozlišování. Samozřejmě. A je tam všechno je v souladu s přirozeností, pokud je to ukotvený. Ale pokud to není ukotvený, no tak co jako? Mně se nejvíc líbí, když jsem tady dneska tolik citoval tu knihu Viting, jejich jeden z nejlepších obrazů se jmenuje Rodina. A ten obraz říká, jestliže otec je opravdu otcem, jestliže matka je opravdu matkou, jestliže první syn je prvním synem, druhý syn je druhým synem, třetí syn je třetím synem, první dcera je první dcerou, druhá dcera je druhou dcerou a třetí dcera je třetí dcerou, je v rodině všechno v pořádku. A poučení prostě se věnuje tomu,
Pokud otec není v pořádku, v rodině to vypadá takto. Pokud matka není v pořádku, v rodině to vypadá takto. A tak dále. Jo, že pak už se bavíme o tom, jak to je. Ale pokud je otec otcem, matka matkou a tak dále, je v rodině všechno v pořádku. Tedy pokud jsme ukotveni v lásce, je na světě všechno v pořádku. A můžu vám říct, že nejzajímavější na tom je, že pokud se opravdu ukotvíte v lásce, na světě je všechno v pořádku. Nebo že známe ten balast, že jo? Tak ne na normu, se taky potýkáte s lidmi, kteří vám chodí na terapii. Jistě. Prostě, někdo teda jede sebe dotazování sám, někdo používá prostě externí subjekty, to máme se někam dobrat, aby si odpověděl na to, kdo jsem. Ale kdo říká, že to není v pořádku? No, to říkají oni. Mně to připadá úplně v pořádku. Jo? Pokud jsem ukotvený v lásce, připadá mi to úplně v pořádku. Když mě z toho něco vychýlí, tak si říkám, a do prdele. Zase prostě poslouchat ty keci. Jo? Takhle to je. A podle toho to člověk vždycky může poznat. Prostě. Pokud jsem ukotvený, je všechno v naprostém pořádku. Teďka zase to řešili, že jestli, aby jsme šli všichni k volbám, aby náhodou jako nebyl zvolený Zeman v prvním kole. A já jsem tam nějakému člověku říkal, jo, náš kolega říkal, no já jsem manželce slíbil, že budu volit toho Fischera. Teď jsme se bavili o Fischerovi, já jsem si šel první, že tam je nějaký jako člověk, tak jsem si to vyslech, jako, kdo to je a jak je to a co by, bylo, co by mohlo být na něm dobrý. A říkám, tak to je fajn, takže jako ty, jo, já prý manželku povezu k těm volbám a když už tam prý budu, tak jsem jí slíbil, že tam s ní ten hlas jako dám. Tak jsem říkal, čeče, neříkej mi, že mě vyprovokujete, že bych tam fakt jako šel. Ale pak jsem si říkal, a teď on nakonec, jako proč by tam ten Zeman nemohl ještě vydržet? Teď on je za A určitě chce státnický pohřeb. To je přesně ono, proč tam se myslím. Já si to myslím taky, že to je ten hlavní důvod, proč on ještě, protože on už musí vědět, že to jako daleko nebude, ale jako zřejmě to je, já jsem si řekl, to je taková tak dobrá motivace, tak jako pěkná, tak česká, jako. Že to je vlastně hezký. A na druhou stranu, myslím si, že právě proto, aby lidi, že někdy je velmi dobrý, když to zrcadlo, to pokřivené zrcadlo, který ukazuje, nakolik ta realita vlastně není ukotvená v té lásce, když je skutečně velmi zdůrazněný. Machovec upozorňuje na to, že ještě asi před 100 lety bylo zvykem, že před divadelní hrou nebo operou byla jako šaškárna. Čím vážnější bylo to dílo, tím jakoby pitoresknější a grotesknější byla ta předehra. Jakoby maškar, přesně, aby se to vyvažovalo. On říká, proč tohle to vlastně zmizelo? No, protože ten svět už to nepotřebuje. Sám je dostatečnou groteskou. Jo? Sám je dostatečnou šaškárnou vlastně. Proč bychom ještě měli přivádět šaškárny? Tohle prý naposledy se dělalo v 50. letech, když byl Stalinův kult. Tvrdil mi to pan Roubínek, který to prý zažíval. Tak tam se vracelo něco podobného, že když se hrála hra, tak ať byla jakákoliv, tak před takhle forbínou přešel herec namaskovaný na Stalina. Potlesk veliký. Major generalissimus prostě přešel a pak se hrála hra. A on mi říkal, víte, proč Sovák tak dlouho nemohl hrát? A říkal, ne, nevím. A on to řekl. Protože v této době hráli hru Slovenské národní povstání, kde zmrznul Šmeral, nějaký hrdina prostě toho povstání, komunista samozřejmě. Oni to hráli tak, že byly namalovaný Tatry, takový, oni šli husím pochodem, vyšlapávali ten sníh, jo. Takže šli takhle byl namalovaný ten husí pochod, pak se zvětšovaly ty postavy, furt byly větší a větší, konkrétnější a konkrétnější, a poslední čtyři herci už byli přímo na jevišti, jo, který jako vystoupili z toho pozadí. A zezadu šla zpráva, protože ten Šmeral šel nejdřív první, že? Prošlapával ten sníh. A pak byl takový unavenější, propadával se dozadu a pak byl furt vzadu. A když umřel, tak zezadu šla zpráva. Zemřel nám soudruh. Potichu, pak to zesilovalo. Zemřel nám soudruh. A šlo to furt dopředu. A pak už ty herci si to říkali takhle přes rameno jenom jeden druhýmu. A první stál Sovák. A ten v tu chvíli
Nevím, co měl říct ve skutečnosti, ale prý se otočil do publika a řekl, zemřel jim soudruh. Tak ten to otočil, jo? Ten grotesku tam vložil až tu chvíli, až jakoby na závěr, protože nevím, jestli tím ta hra i neskončila. Takže asi v tom to asi je. Já jsem právě jim říkal, hejte se, já tam prostě nepůjdu. Já si v jistém smyslu myslím, že za A je mi to jedno, to je první postoj. Je mi to jedno prostě. Za B, když se na to podívám jako okem psychologa, vůbec mi nevadí, když tam zůstane tenhle s tou hlavou na stranu, protože jsou určený jako k destrukci tyhle ty lidi. Všimněte si, že do těch sfér víc a víc pronikají vlastně psychopati, a to z toho důvodu, že je to mrtvý. Ten systém je mrtvý. Stejně jako Řím, když byl mrtvý, tak do něj pronikali nájezdníci na koních a rozebírali ho prostě, jo? Už potom po kamenech prostě, rozebírali to. Pak už víte, kolik bylo císařů, v jednu chvíli byly stovky. Jo, vždycky přijel chlap na koni, prostě úsek pár hlav a byl císař, římský, jo. Pak oni pak bojovali ty římský císaři mezi sebou, už jenom jako šavlovali. A já si myslím, že momentální stav je velmi podobný, jo. Jako ta říše skončila, je to mrtvý. A jako ty psychopati se velmi dobře hodí k tomu, že oni fakt mají to kladivo a rozbíjejí to, protože každý normálnější člověk, který má víc citu a víc ohledu, tak by byl trošku zdrženlivější a nehodí se na tu funkci. Jo, protože kouká trošku tak, jako má ty ohledy, možná by i přemýšleli, jestli to fakt nějak jako nerekonstruovat. Ale když přemýšlí jenom o tom, jak to vytěžit, tak je tam taky na svém místě. Tak takhle jsem jim řekl, teda v tom případě znovu jsem to celý promyslel a prdím na to, nejdu tam. A pak jsme jeli autem, že to bylo na představení, jeli jsme autem domů. A zrovna jsme měli to štěstí, že ty kandidáti takhle měli ty jak do toho rozhlasu, mají asi dvouminutový nebo nějaké jako ty projevy. A poslouchali jsme to. Tam byl nějaký, já říkal, budu chránit demokracii a dbát o zvyšování sebevědomí Čechů, abychom byli znovu hrdým národem. A Jadrušek seděl vepředu v autě, říkal, tohle je co za člověka? Já říkám, no to je ten, co bude hájit to naše sebevědomí. Jo, aha. A pak mluvil nějaký, ten působil trošku nejzoufalý. A řidič říkal, tomu našemu kolegovi, který slíbil té manželce, že tam půjde k těm volbám. Otočil se na něj a říkal, není tohle ten Fischer? A ten kolega říká, člověče, to je asi on, to je hrozný. Já jsem říkal, mám, slíbil si to manželce by se sliby měly plnit. Takže asi takhle to nějak bude. Je zajímavý, kolik veselí můžou způsobit volby. No a právě, já si myslím, že proto nepotřebujeme ty taškařice. No, jejich dostatek. Co ještě chcete znevažovat? Co by ještě kdo chtěl znevážit? Jako v tomhle smyslu. Tak jo, tak já mám dojem, že pomaličku to máme. Jak říkám, já za sebe říkám jenom poslední věc, kterou už jsem zopakoval. Můžete se vykašlat na respekt a na jakýkoliv respektování kohokoliv. Pokud jste ukotvený v lásce, ty otázky ani nevzniknou. Jakmile ta otázka vznikne, znamená to, že máme problém. Pak bych ho řešil. Ale jinak nevím, proč by vznikala. Jako kdybych se ptal, já jsem teďka dost jako ohleduplnej. Občas se právě pořád ptají lidi, jak to poznám, že žiju v lásce, že jo? A to jsou takový ty v hospodě, že jo? A jak to poznám, když jsi tak chytrý? A já vždycky říkám, máš radost z toho, co děláš? Máš radost z toho života? Ve chvíli, kdy jo, tak vůbec nemáš se na co ptát. Radost. Já bych mu řekl ještě to jednodušeji. Už když kladeš tuhle otázku, tak je jasný, že v tom nejsi. To je jasný. A to poznáme. Když tu otázku nepočíš klade, tak je jasný, že tam nemůže být. No. Tak když tam je, tak tu otázku neklade. Prostě. Obyčejná radost stačí, už je to indikátor, to je teploměr. Ty děti mají vždycky takovou nefalšovanou radost.
Pak se ještě dovolit mít tu radost? Dovolit ještě. Že těm ostatním to vadí. To ne, ta skutečná radost. Ale rozumíte, přesně, už když tohle to říkáte, tak si to nedovolíte. No jasně. Protože už jako vás to, už tomu už se tím zabýváte. Jo? Zabývat se tím znamená vlastně už jako nemít tu svobodu. Jako proč by to člověka mělo zajímat? Jako, to je přece každýho věc, jestli má radost nebo ne. Jo, to pak bychom mohli chodit přesně. Podle mě já si pamatuju, mě vždycky nejzajímavější přišly po této stránce terapie, ty společné terapie u těch neurotiků, protože oni jsou právě velmi jemní, velmi jemně na sebe naladěný. A takový, Jiřino, dneska ráno to u vás nebylo dobrý, viď? Proč myslíš? No, jsi taková bledá. Vy jste se pohádali? No. Asi jo. Asi jo. Jo, jako, to je prostě v hajzlu, jako, rozumíte? Ale přesně, podle mě, já neříkám, že vy to říkáte přesně. Jo, jakoby každému se to stane, že najednou je v té situaci, říká si, ty vole, tak jako, co mám teda dělat jako s tím člověkem, jo? Jako, já mám radost, ale radost nemá. Dám mu tu svoji, jo? Nebo v obráceně. Jako vezmu si to jeho drama na sebe, on to říká dobře ten Ruiz, jo, jak to řekl, i ty manželce to řekl. Ona měla v období prostě truchlení, smutku a on měl v období tance. A ona mu říkala, ty si tady tančíš, pojď truchlit se mnou. Jo, a on jí řekl, no tak budeme truchlit dva. Teď je tu jeden, co tančí a jeden, co truchlí. Tak já přestanu tančit a budeme dva truchlit. Víš co, já navrhuji uděláme to obráceně. Já prostě počkám, až ty si to odtruchlíš a pak by si se mnou mohla tančit. Co myslíš? No a pak se rozvedli. A ještě se nechal transplantovat srdce, že jo? To znamená, že to sice takhle říkal, ale možná to prožíval trochu jinak. Víte, to je, jako, já se teďka nebavím o tom, co si tady jako říkáme, ale pokouším se dotknout toho, co prožíváme. To je nejpodstatnější. Já mám furt takovou představu, že v té budoucnosti to opravdový, jako, jak dneska si hraje na ty peníze, na tyhle blbosti, podle mě budeme vnímat tu auru. Už teď ji vnímáme, ale možná to bude mnohem vědomější. A ta aura bude ta výpověď, to bude to, co vlastně jakoby bude, jak teď máte konto a boty za 35 tisíc, prostě aura. Jo? Proto se mi tak líbil ten avatar, kde pro mě, on to tam ani jako neříká, jo? Třeba to řekne v těch dalších dílech, ale pro mě tyhle ty indiáni, kteří žijou na té planetě, nejsou ty primitivové, jako ty, kteří byli ještě dětma a který jsme přišli a vyvraždili jsme je. Podle mě oni už tohle mají za sebou, tu civilizaci. A oni se už vrátili k tomu přirozenému životu. A proto oni říkají zřím tě. Jo? Zřím tě znamená vlastně nahlížím do tvý duše, že jo? A ty nahlížíš do tý mý a nemám s tím problém. Naopak, jo? To je to, o co jde. Takže o tom si spíš se bavím, vlastně na to chápem, že nejde tolik o to, jak je to řečený, ale že jde o to, jak to člověk skutečně prožívá. A je jedno, jestli to říká nebo ne, protože to vlastně vyzařuje do toho prostoru. To připomnělo film Nádherná zelená. Ano, ano, přesně. Indové mají teď pěkný film, tak on už jak nějakou dobu je. Takový, ale ten teda kupodivu ani se nedostal do trezoru, ale on se nemohl dostat do trezoru, protože je dostatečně má hezký mimikry. On, když se na něj budete dívat, jmenuje se PK, PK. A on taky si do půlky se skoro nedá na něj dívat. Je to šílený vlastně. Že jo? Já jsem ho dokonce vypnul nejdřív. Já jsem ho vypnul, protože tam to je taková jako ten indický způsob vyprávění, kde dva lidi se normálně baví a najednou a furt slyší, koukáte aspoň na ty titulky, co si ty lidi říkají, že mluví indicky, málo kdo jako tou indickou řeč jako ovládá. A pak tam přejdou, oni totiž vlastně občas mluví touhletou indickou a zase mluví potom anglicky, na to jsou titulky, jo? Ale jak přejdou do indičtiny, tak se zpívají nějaký písničky indickou řečí a to trvá třeba 10 minut, že jo? Ta píseň trvá 10 minut. To už jste to vypadla dřív než já. 10 minut píseň, balet, tančej prostě, nevíte nic z toho, vůbec nic prostě. A pak se zase vrátí nějaký příběh, ale já jinak ten film bych doporučil. Možná proto není v tom, protože on je úžasný v jedné věci a právě připomněl mi tu Nádhernou zelenou, protože ten příběh je jednoduchý, mimozemšťan,
přijít na planetu Zemi, jediný, co má, je něco na krku, takhle něco to, co to svítí, jinak je nahej, a jeho loď zase odletí. První, koho potká, je zloděj, který mu tohle ukradne. A on celý ten film to hledá, protože to je jako ovládač, kterým on může jenom zavolat ty kamarády, aby přiletěli. Takže bez toho je v hajzlu prostě, jo. Úplně v hajzlu. A tak chodí po té planetě a snaží se to najít. A oni pak ty lidi mu říkají, Bůh ti pomůže, jo. Toho strašně zaujme tahle myšlenka, tak se toho obrací k Bohu. A pozná všechny možný, protože pak, a ten film je vlastně o rozdílech mezi Bohem a náboženstvím. Jo, a v tom je úžasný, že to celý to potom končí takovým krásným vyvrcholením. A on tenhle ten mimozemšťan tam říká, já vás tady pozoruju na té planetě už nějakou dobu. A vy máte ty bohy dva. Ten jeden, který jste si stvořili vy, z toho se můžete posrat. Prostě. Jediný, jakoby, který tady. Jako, a to je ten, který mu říkáte Bůh, a toho byste měli zničit. A pak je tu ten, který je opravdický a ten nás tady všechny stvořil. S tím jsem se tady nikde nesetkal, o tom tady nikdo nemluví. Všichni úplně ignorujou a všichni slouží jenom tady tomu, co jste si sami vytvořili. A pak tam a ten jeden mu říká, hele, to jsou jako silný slova, co tady říkáš. On říká, tak pojď, já ti to ukážu, dej mi 10 minut. A jde, vezme normálně jenom kámen, strčí ho takhle ke stromu a říká, a třeba červenou barvu, vy to máte radši. Dá na ně trochu červený barvy a položí tam takhle talířek. A pak stojí a sleduje to. A najednou kolem jde chlap, kouká, vytáhne bankovku, strčí a ten takhle se ukloní, strčí tam bankovku a on říká, vidíš, už to funguje. A tamhle ten naproti, ten vaří čaj, ten musel hodně investovat. Musí mít něco, v čemu vaří ten čaj, musí mít ten čaj, kelímky, židličky. A podívej, dává lidem čaj a klaní se jim přitom. Nám se klaní oni, vidíš? Nějaký už tam leží. A on těmu říká, uhni, už je tady fronta, ať se dostane na všechny. Jo, a to je na tom krásný. A pak tam vlastně úplně na závěr, to je nejlepší věta toho filmu, když zase jako už s kamarádama podruhý přivítá na tu planetu a říká těm kamarádům, vysvětlujem, jak to chodí na Zemi. Jo. Za prvý, za druhý, za třetí, za čtvrtý a pak říká za čtvrtý, to je nejpodstatnější. Když vám někdo bude říkat, že k němu mluví Bůh, ani ho neskoumejte a běžte od něj pryč. Ten film je výborný. Fakt je v tomhle smyslu je velmi osvobozující, protože taky jde k tomu jádru, ukazuje na to jádro vlastně. Tak tam je i připodobnění, ne? Když mu odebere na začátku ten příjezd, jako ne, to, když my se vlastně narodíme, že najednou zapomeneme. Trošku to tak vypadá, no. Trošku to tak působí. No. Já bych jenom chtěla podotknout, že ty písničky jsou tam nejlepší. Vy umíte indicky. To vám závidím. No. Já tomu věřím, ale bohužel já jsem si to neužil. To je právě rozdíl té naší evropské a indické mentality, že jako, když se na tom vidí právě nejvíc toho, co, protože to je pro to prožívání. Já jsem to pochopil. Ale bylo mi zároveň jasný, jak je mi to vzdálený. Bohužel, mě mrzelo, že je mi to vzdálený. Ale když jsem to viděl po druhé, už se mi to líbilo víc, už jsem si to užíval víc. Dám si to určitě ještě jednou. Tak jo, tak má někdo ještě něco, co by chtěl na závěr, než nám dojde posl... Tam respekt v rámci uprchlické krize. Jestli by se k tomu dalo něco říct, jako respekt jiných etnik. Víte co? Já tedy ty globální témata myslím, že jsou tak neuchopitelný, že není možné k ním říct nic kloudného. Jediné, co bych k tomu mohl říct, je, že samo toto téma, to, že se jim zabýváme a že se nás dotýká, jakože se nás samozřejmě dotýká, je známkou hluboce rozvráceného světa, který právě je nemocnej, o lásce se v něm nedá ani hovořit. Nedá se v něm hovořit ani o Bohu, dokonce ani o právu, dokonce ani o bezpráví. Tady se marasmus stal něčím, co je normální. Takže jako, proč bych se měl podivovat zrovna nad tímhletím typem marasmu? Je to prostě normální marasmus prostě. Jestliže někdo, nebo ten svět je prostě rozvrácený, tak proč bych se měl divit, že zrovna tohle je taky rozvrácený? Spíš bych řekl,
Když jste to řekla, tak jsem okamžitě uviděl ten, já nevím, jestli on to málo kdo musel, takhle každý to ani nezajímá, když spadly ty dvojčata v tom New Yorku. Já jsem se o tom dozvěděl, takže moje máma, já prostě se na tyhle věci nedívám, protože jestli se něco fakt děje, tak se to většinou hnedka člověk dozví, že jo. A jinak ty keci, prostě jaký furt dokola opakovaný. Nedávno jsem zjistil, že to zabilo jednu paní, která několik let jenom seděla v křesle a koukala se na kanál Nova. A ačkoliv byla relativně zdravá, tak prostě pak už nedělala nic, než kouřila prostě 60 cigaret denně a koukala na tu Novu a prostě jí to zabilo, jako, protože to skutečně ta energie v tom taková je. No a najednou mi volá máma, říká, zděšená úplně, představ si, v Americe stala se taková věc. Tak jsem k ní jel a v televizi to furt běželo. A mě zaujalo několik věcí. Za A, ačkoliv jsme všichni byli šokováni, nevím, proč nás to furt šokuje, najednou nás to jako šokuje. Celý život, 24 hodin denně jsme v totálním marazmu a najednou z toho marazmu vykoukli něco trochu víc a my jsme najednou šokovaní. Jo. Jako to, že překračujeme bezdomovce na ulici, to jako nás nějak nešokuje, ale tohle je opravdu hrůza. Teda, jako. Takže to bylo první, co mě zaujalo. Druhý, co mě zaujalo, okamžitě tam seděli politologové a už jsem poprvé slyšel jméno, já jak se pak jmenoval, jako už je s náma Aladin. Byli velmi zasvěceni už o něm, hovořili, znali ho, já jsem koukal panečkou a seděl tam takový chlapík, takový jediný vyzařoval trošku jako pro mě zajímavější právě vibraci a pak se ukázalo, že to byl psycholog a toho se zeptali, a vy si o tom myslíte co? A on řekl, no to víte, svět je rozvrácený, svět je nemocný, velmi nemocný a tohle je bohužel velmi nepříjemný symptom této choroby. Střih, písnička, pohled zpátky do studia a pán tam už nebyl. Přesně, no tak ale to ještě byl jiný rok, že dneska už byl tam možná nechali chvíli mluvit. Ale jinak si myslím, že jako rozumíte, jo? Jako jestliže je rozvrácený všechno, já bych se spíš ptal na to, co není rozvrácený. Tohle je prostě rozvrat. A jako to, že my ještě tyhle ty uprchlíci nenocují před barákem, neznamená, že se mě to nedotýká. Ale možná, že nejlíp na tohle odpovídá tohle, který říká, pořád se tady dovoláváme nějaký zodpovědnosti, jako máme zodpovědnost, nemáme zodpovědnost, dotýká se nás to, nedotýká se nás to. Ty úvahy vás nakonec dovedou k tomu, co tu paní, ten kanál Nova. Normálně vás to zničí. Protože jediná zodpovědnost, kterou máte, je za stav vašeho vědomí. A jestliže cokoliv narušuje stav vašeho vědomí, pak se chováte nezodpovědně vůči svému vlastnímu vědomí. A jaký si proto najdete důvod, to je úplně jedno. Klidně to může být i uprchlická krize. A nebo to, že znovu zvolí Zemana, třeba vyhraje v prvním kole. Je to úplně jedno. Ale pokud s tím chcete opravdu něco dobrýho udělat, nalaďte svoje vědomí do C-dur. Tam není žádný kříž. A do country. Bluegrass. Já bych jenom chtěla něco říct, že jsi měla takovou vizi, jak je květ života, to určitě všichni znají, a vlastně ty průsečíky. Tak já jsem nějakou vizi, že když já ze svého bodu vlastně jako se dotknu těch pěti průsečíků kolem mě a oni se dotknou těch dalších a oni těch dalších, takže pak to může jít na druhý konec světa, ale že když já z toho svýho bodu se zajímám o ten bod na druhém konci světa, že tam nemám otevřenou tu cestu. Ano. Takže já jsem vlastně uviděla, že jedině touhle cestou já můžu postupně se jako dotknout druhého konce světa, jenom když jako začnu v těch pěti průsečíkách kolem sebe. A přišlo mi, že o tom je jakoby i kromě jiného poselství toho květu života. Přesně tak. A je zajímavá ta studie, na internetu to někde kolovalo, je to tak aspoň 5-10 let, že když vezmete kteroukoliv osobu, vezmete, myslím, že s Georgem Bushem to bylo tenkrát nějak, tak nejdál, myslím, 6. nebo 7. člověk, známej známýho, už se s ním zná, že jsme tak si blízcí, když si předáváme, že každý ke každému máme hodně blízko, tímhle předáváním, tím sdílením. To je dobrý.
já bych vlastně úplně, já bych úplně na závěr chtěl říct takový jako takový obraz, ve kterém by se to dalo shrnout. Nedávno mi jedna paní poslala ty kreslený vtipy, se hrozně špatně jako předávají, ale tenhle ten myslím, že si budeme schopni představit. Je takhle kopec a Sisyfos, jeho příběh známe. Obrovský balvan tlačí do kopce. Kousek pod ním Ježíš vleče kříž do toho kopce. Druhý obrázek. Balvan zapřený křížem. Tak jo, mějte se krásně. Když si řekl vtip von, tak já vám řeknu takovou vtipnou věc. Já jsem si totiž doma řekl, že se tak jako dětí zeptám, nebo vysonduju si, jak jsou vlastně naučený reagovat na tu maminku a na mě a tak dál. A přišel jsem k ním teď nedávno a říkám, vy už máte být v posteli, že? No a teď si tam různě ty punčošky tahali a nechtělo se jim do té postele, jak to prodlužovali. A já jsem říkal, no a když přijdu za 10 minut nebo přijde maminka, co se stane, jako když nebudete v posteli? No, tak to ona přijde a naseká nám prdel tak, že nám z toho bude špatně. Ale říkali to evidentně veselé, tak to bylo dobrý. Takže asi se jim tam žije dobře. A jinak já jediný, co můžu říct, tak tady mám pár knížek, ale bacha, jo. Pomalu s ním. Už nebudou, takže pomalu. Tak to je všechno. Děkujeme moc. Na shledanou.